Dobrý večer, vážení přátelé. Jsem moc rád, že jsme tady sešli v překvapivě hojném počtu. Jsem dále velmi rád, že tady můžu uvítat vzácného hosta, pana doktora Filipa Grigara z Univerzity Pardubice. Filip Grigar je náš přední odborník na historii kvantové fyziky a jaderného výzkumu za války. Ale původně, myslím, studoval filozofickou fakultu filozofii přímo snad fenomenologii, nebo bylo to částečně tyhle ty věci, i stavební průmyslovku. Přiroky jsem studoval i beton, ano. Železobeton. Potom psychologii nějak jsem se dočetl. Ne, filozofii a pak přírodovědskou fakultu. A pak přírodovědskou na doktora. No. Tak, ale hlavně v poslední době se zabývá, právě jak jsem řekl, Nielsem Bohrem, o němž napsal velice jako oslavovanou knihu, velice pěknou, která se týká koncepčních a filozofických otázek Bohrova myšlení a studuje také historii dalších vědců, kteří souvisejí se vznikem kvantové fyziky a se vznikem jaderné fyziky. A to je také dnešní téma, to je uranový projekt v nacistickém Německu během druhé světové války a kteří slavní vědci se na něm podíleli. A dotkne se to také otázky jejich jako morální zodpovědnosti, nakolik aktivně nebo ne se podíleli na tvorbě atomové bomby pro Hitlera. Takže je to, myslím, velice hluboké a zajímavé téma, která přesahuje rámec historie a je to otázka etická, morální a podobně. Ještě než předám kolegovi Grigarovi slovo, tak bych chtěl říct, že vlastně před třema nedělemi on se stal docentem. A to, co tady uslyšíme dneska, je rozšířená verze jeho habilitační přednášky. Takže velice se na ní těším a předávám slovo Filipe, prosím. Děkuji za pozvání. Dovolte mi, vážené kolegyně a vážení kolegové, abych zahájil tuto přednášku citátem od žurnalisty a mírového aktivisty Roberta Junka, který ve svém bestselleru Jasnější než tisíc sluncí z roku 1956 a pak v překladech do dánštiny, angličtiny a tak dále, dokonce i v češtině, do češtiny napsal následující. Zdá se paradoxní, že němečtí fyzikové, kteří žili v diktatuře, neustále chřestící zbraněmi, sledovali hlas svého svědomí a chtěli konstrukci atomové bomby zabránit. Kdežto jich kolegové v zemích demokracie, kteří se nemuseli bát žádného nátlaku, až na několik výjimek se strojní nové zbraně ze všech sil prosazovali. Jungův bestseller udělal z atomových německých vědců mírotvorce a navzdory různým kritikám ovlivnil smýšlení několika generací intelektuálů, politiků a vědců napříč obory, včetně mě, když jsem tu knihu hltal, protože ona je neuvěřitelným způsobem působivě napsaná. Já bych uvedl několik poznámek k mému tématu pro kontext, potom bych se obrátil k nacistickému atomovému výzkumu. Ve třetí části bych se zastavil u 10 vybraných německých atomových vědců, kteří byli zadržováni v honosném sídle Farmel nedaleko Cambridge, a to v sídle tajných služeb, kde měli tu možnost, že si spolu mohli vytvořit legendu o tom, že se podíleli pouze na mírových vědeckých činnostech a jejich nevinnosti. Potom bych se obrátil k poválečnému vývoji této legendy a nakonec bych uvedl několik závěrečných poznámek. Já bych si dovolil udělat poněkud delší úvod, doufám, že ho vydržíte, neboť je důležitý pro kontext mého tématu a k oprášení, narovnání nebo dokonce vyvrácení zastaralých historických hypotéz o životě, vědě a době nacistického Německa. Kromě toho, jako běžní občané nebo laici, často trpíme dojmem, že když někdo vystudoval univerzitu, získal vysokou společenskou prestiž nebo dokonce obdržel Nobelovu cenu, že myslí eticky či vědecky na základě ověřitelných měřítek, že nemůže páchat zvěrstva a podlehnout zločinné ideologii nebo kdejaké pověře. Bohužel může a to velmi rychle a velmi snadno. Pokud se také mnohdy domníváme, že mezi nacisty, potažmo SSáky, byli samí primitivové, tak to tak prostě není. Byla tam tu na vysokoškoláku, dokonce jsem četl i někteří s dvěma doktoráty. A nebo když se třeba dovnímáme, že mezi zaměstnanci koncentračních táborů byli samí sadisté, tak to opět není pravda, bylo jich tam asi necelých 8%. Ostatní byli rodiče od rodin nebo známí, mladí, starší a tak dále. A dokonce z 11 velitelů genocidních zásahových komand, Einsatzkommandos, mělo 8 velitelů vysokou školu. Obecně známé je, že ke kritickému vyrovnání Německa, respektive Němců s nacismem docházelo v několika vlnách. Avšak zásadnímu posunu došlo až po změně atmosféry v 90. letech, a to z toho důvodu, že došlo ke znovu sjednocení Německa v říjnu 1990. Teď se Čech řekne, proč tak pozdě.
V té době totiž vymřely miliony bývalých nacistů, kolaborantů, jejich přívrženců, čili nesčetně politiků, intelektuálů, akademiků, vědců, inženýrů, techniků, vlastníků různých firem a společností, čili vymřeli všichni ti, kteří velmi snadno prošli po válce denacifikačními procesy nebo i norimberským procesem a tak dále a pak opět aktivně ovlivňovali desítky let politický, hospodářský, kulturní, intelektuální, akademický nebo vědecký život ve východním i západním Německu. Například kolem 50% profesorů přednášejících po válce na univerzitách bylo bývalými členy NSDAP, přičemž je ke vstupu do NSDAP nikdo nikdy nenutil. Pokud je o konkrétně nacistický atomový výzkum, tak ke zveřejňování zásadních materiálů nebo dokumentů docházelo od 70. let 20. století a opět teprve po sjednocení Německa se otevřely archivy různých průmyslových a veřejných institucí, jež kolaborovaly s nacistickým Německem i na atomovém výzkumu. Jednou z těchto institucí je společnost Maxe Plancka, která je dědičkou nebo poválečnou dědičkou postupně nechválně známé společnosti císaře Viléma, která vznikla v roce 1911, byla podporována většinou průmyslem a pak v době nacisticko-německa nacistickou vládou. A ta společnost císaře Viléma obsahovala řadu ústavů, nebo hodně ústavů, asi tři desítky, zejména z přírodovědných společností, a kde věci nemuseli přednášet na univerzitách. A musím upozornit, že už společnost císaře Viléma se podílela na první světové válce, tam na tom asi znáte, nejvíce podíleli chemici a potom samozřejmě nejvíce fyzici a chemici se podíleli na, můžeme dokonce říci až i genocidě za druhé světové války s dalšími ústavy z přírodovědných a technických oborů. Třeštičko na dortu potom je o činnosti atomových vědců jsou zveřejněné dokumenty z roku 2004, jsou velice překvapivé a jsou to dokumenty, které přicestovaly z ruských archivů, poté je teda dal Jelcin zavřít opětovně. Kromě toho poválečná elita německých nebo poválečná kontinuita německých elit, včetně těch vědeckých, nevýjímaje Otto Hahna, jakožto nositele Nobelovy ceny za chemii, jakožto prezidenta společnosti Maxe Plancka, bránila tato kontinuita těch elit, bránila víceméně desítky let tomu, aby došlo ke kritickému vyrovnání kolaborace vědců s nacistickým režimem. Chci také zdůraznit, že po několika desetiletích nová generace historiků, kteří už nebyli zatíženi minulostí, dospěla k jinému nebo zásadně odlišnému pohledu na dobu Velkoněmecké či Třetí říše. Já uvedu jenom několik příkladů, a protože se to týká i toho kontextu, o kterém chci dneska hovořit, a týká se to teda samozřejmě i atomových vědců, kteří nežili v nějakém společenském nebo informačním váku. Desítky let se tvrdilo, že Němci nevěděli o koncentračních táborech uvnitř Německa a pak o na okupovaných územích, dále, že nevěděli o 200 tisících zavražděných německých nežidovských obyvatel a pak ve válce na okupovaných územích a o likvidaci a zvěrstev, respektive genocidu milionů obyvatel a židů z celé Evropy, nebo například, že nevěděli o vyvraždění, respektive o vyhladovění několika milionů zadržených sovětských vojáků. Dnes víme, že většinově v různé míře věděli. Mnoho z toho Němci viděli na vlastní oči. Například, když kolem nich mizeli židovští sousedé nebo jejich mentálně postižení příbuzní v hanebném programu T4 na eutanázi, anebo v programu nebo další příbuzní v hanebném programu na sterilizaci tělesně postižených, tak o těch věcech v Německu věděli. A Němci o tom věděli z toho důvodu, že k tomu opět kontinuálně byli vychovávání už od roku 1933, byli o tom informováni v médiích, byli o tom informováni v propagandistických filmech, děti ve školách měly takové názorné obrázky, jakým způsobem rozlišit čistou rasu a tu nečistou rasu, jakým způsobem ta slabá rasa by měla být zlikvidována. Dále o tom Němci věděli díky tomu, že jejich přibližně 18 až 20 milionů mužských příbuzných bojujících na frontě a páchajících zvěrstva, zejména na východní frontě, o tom informovali své blízké skrze dopisy a na dovolenkách, poskytovali k tomu fotografie se svými úlovky a považovali to za normální a standardní způsob chování, protože nepřítele považovali za podřadné bytosti a Slovany například i za podlidi.
Až v roce 2001 byly objeveny tisíce stránek přepisů šokujících odposlechů vojáků a nejvyššího velení Wehrmachtu, když jich byly stovky od roku 1942 zadrženi v Anglii a tam byly v zajetí a tam byly odposloucháváni. Stará hypotéza totiž praví, že slušní vojáci Wehrmachtu se nepodíleli na genocidě, nýbrž se všechno ihned svedlo na přibližně 2 miliony členů SS a SD a jejich několika tisícové polovojenské operační skupiny smrti Einsatzgruppen a potom i jejich zásahová komanda, o kterých jsem hovořil, Einsatzkommandos. I vojáci Wehrmachtu byli fanatickými ďábly. Byli tak naučeni tím, že do toho jednoduchým způsobem vklouzli. Zvykli si, a ti, co si na to nezvykli, na různá zvěrstva a tak dále, a vraždění, co na to neměli žaludek, tak dělali jiné vojenské věci, respektive byli přesunuti někam jinam. Na občasných dovolenkách líčili doma nebo svým známým hrůznou genocidu nejen samotní vojáci, nýbrž také zaměstnanci firem, koncentráků a léčeben, například doktor Friedrich Meneke, jenž pracoval v řadě nemocnic, léčeben a v koncentrácích, tak podrobně sepisoval matce domů, jak pracuje, čili jakým způsobem takzvaně odbavuje fenolovými injekcemi do srdce nepohodlné obyvatelstvo či vězně, čili kolik jich takzvaně vyšetřil, jak mu to vyšetření dlouho trvá, takže zatímco on stihnul odbavit na smrt 108 vězňů, tak jeho pomalejší, ne tak přímo šikovný kolega jich stihnul odbavit pouze 78, jak psal své matce. Sama Hitlerova osobní a nejmladší sekretářka Traudl Jungeová na konci života přiznala, že kdo chtěl, mohl vědět, co se kolem něj, stačilo pouze otevřít oči. Němci doma měli vedle Bible a dalších knih, pochopitelně i Hitlerův Mein Kampf, kde je zrůdnost nacistické ideologie jasně a barvitě vylíčená, takže si to stačilo pouze prolistovat a na to stačila základní škola, aby to člověk pochopil. Dokonce často, když už teda hovořím o základní škole, tak často německé děti o tom, co se kolem děje, věděli. Na ulici na sebe pokřikovali, ty nejsi dost chytrý, nebo ty zlobíš, takže si tě odveze šedivý autobus. A šedivý autobus byl neslavně známý autobus, který odvážel v rámci programu rasové hygieny nepohodlné nebo jinak méně cenné německé obyvatelstvo na smrt do 6 likvidačních center v Německu. Center eutanázie. Nebo na sebe pokřikovali, tady zase přivážejí děti do plynu, nebo ty skončíš v peci v Hadamaru. Což byla jedna psychiatrická léčebna, kde bylo krematorium. Takže všichni lidi z okolí viděli, že a cítili taky zápach z kouře, který vycházel z komín těchto jednotlivých krematorií v těch likvidačních léčebnách. A například u prvních 10 000 mrtvých nebo usmrcených pacientů lékaři s personálem v Hadamaru uspařili slavnost, byli ve sklepení v krematoriu, dostali láhev piva, připili si a pak se začalo se spalováním několika vrstev nahých těl. To byli lidi od rodin, to byli běžní občané Německa. Rovněž zaměstnanci, kteří vyráběli v koncernu IG Farben smrtící cyklon B, dobře věděli, že tak obrovské množství není na likvidaci hmyzu nebo nějakých komárů a členovců. Prostě to bylo tak masové, že prostě věděli, že to je na likvidaci lidí. To vyráběli Němci. Protože původní vraždění fenolovými injekcemi bylo příliš pomalé, potom to teda Němci zkoušeli, jak sami víte, skrze výfuky, takže vězně strčili do kabin sběrných aut, a to taky bylo málo efektivní, a střílení to zase bylo příliš náročné, protože člověka byla u toho ruka. Navíc to bylo i psychicky náročné. Takže poptávka po co nejrychlejším usmrcování lidí v koncentrácích zase vyvolala poptávku po vysokokapacitních pecích. Takže byla vyhlášená soutěž a týkalo se to zejména dvou firm. Jedna se jmenovala J.A. Topf a Synové. To byla firma, která vyráběla ještě ventilační systémy, protože když byli zlikvidovaní vězni v plynové komoře, tak bylo potřeba to co nejrychleji odvětrat, takže vytvářeli ventilační systémy k tomu, aby tam mohla přijít další lidi na smrt a necítili ten smrtící plyn. No a další firma, ta se jmenuje H. Cory, SROčko to bylo, ta zase kromě nemovitých pecí, když soutěžila teda s tou další firmou, přišla i s nápadem mobilních pecí, prosím vás. A to všechno dělali němečtí občané.
Navíc Němci na mnoha místech viděli zubožené vězně z koncentračních táborů, kteří se ploužili jako stíny jejich městem nebo vesnicí a jako otroci pomáhali německé ekonomice a válečné výrobě nebo při odklízení při postupném bombardování Německa. Takže to například viděli i vědci ze společnosti císaře Viléma, tudíž i například Otto Hahn a další, o kterých budu hovořit. Dále desítky let se tvrdilo, že věda byla v nacistickém Německu podceňována a málo financována. Ale dneska víme, že nikoliv. Naopak, rozpočty na vědu, především na přírodovědné a technické obory, byly i několikanásobně vyšší, než tomu bylo za doby Výmarské demokratické republiky. Podfinancované byly hlavně humanitní obory, u níž hrozila kritika režimu. Dále desítky let se tvrdilo, že vědci pracovali pod nátlakem, podle rozkazu nacistů, nebo dokonce pod hrozbou trestu smrti, nebo že museli být členy NSDAP, aby mohli zastávat nějakou vyšší funkci v oboru. Dnes víme, že to tak není. Konkrétně na atomovém výzkumu vědci pracovali dobrovolně, aktivně, výzkum je fascinoval, nemuseli být ve straně a netrpěli ani výčitkami svědomí. Mě toto téma zajímá mimo jiné proto, že píšu knížku o nacistickém atomovém výzkumu a pak také vědecký životopis o ikonickém Otto Hahnovi, takzvaném slušném Němci či německém gentlemanovi, který si prý nezadal s nacisty. Navzdory sympatím ke všem těm věcům, o kterých budu hovořit, a Otto Hahna mám i citově nějak rád, tak já prostě budu chtít ukázat, že Hahna tisíce vědců, inženýrů, techniků napříč obory nebyli ve svých aktivitách o nic lepší než mnozí nacisté nebo dodnes tolik kritizovaný filozof a člen NSDAP Martin Heidegger, který nikomu neublížil a navíc ještě byl na konci války nasazen jako zcela postradatelný oproti všem těm vědcům někde u výkopů na Rýně. Denacifikací neprošel, mlčel. Alespoň mlčel. Naproti tomu statisíce zločinců, kolaborantů, průmyslovníků, techniků, vědců, akademiků denacifikací prošlo, protože si to dokázali zařídit například tím, že si mezi sebou navzájem psali lživé denacifikační prohlášení nebo respektive takzvaná očistná doporučení Persilschein. Nekupuju Persil, nedělám si srandu. Obecně totiž platí, že jestliže ve východním Německu Sovětský svaz zlikvidoval i hned po válce na svém území, čili v té zóně Německé demokratické republiky takzvané, když i hned nacisty zlikvidovali a ostatní využili ke svým službám, tak jakmile Německá spolková republika získala suverenitu, ukončila denacifikační procesy, zkrátila tresty, systematicky promlčovala zločiny proti lidskosti, dávala milosti, propustila nacisty, propustila SSáky z vězení a dokonce jim umožnila, aby si opětovně užívali ve významných pozicích v nové demokratické státní správě anebo jiných institucích. Není se čemu divit, když ku příkladu ministerstvo spravedlnosti v uvozovkách ovládali nacisté. Dodnes je ctěn například prezident Německého svazu zaměstnavatelů a předseda Federace německého průmyslu Hans Martin Schleyer, jenž jako SS Untersturmführer působil jako arizátor židovského majetku v našem protektorátu, respektive v protektorátu, ne našem protektorátu. Naštěstí byl zlikvidován v roce 1977 a to další partou zločinců a to frakcí ruské armády. Nejinak tomu bylo mezi vědci. Například nacistický lékař Werner Kattl, jehož úkolem bylo mimo jiné systematické vraždění mentálně postižených dětí, se stal bezprostředně po válce na univerzitě v Kielu ředitelem kliniky pro děti a profesorem pediatrie. A stále publikoval i o eutanázii a paradoxem například je, že byl spolueditorem publikace, která se měla stát takovou příručkou na dětských odděleních, návodnou příručkou pro sestřičky. Dále nechvalně známí vědci, ředitele Ústavu antropologie, lidské dědičnosti a eugeniky ze společnosti císaře Viléma, nacisté Eugen Fischer a jeho nástupce Otmar von Verschuur, školitel Pepíčka Mengeleho, tak tihleti dva pánové se podíleli na rasových programech, sterilizacích, brutálním experimentování s lidmi i s dětmi a jejich orgány, nikdy nebyli odsouzeni, pro zbytek života přednášeli, psali a bádali. Na to mnozí vědci dostávali významná ocenění, někteří z nich, například zoolog a zakladatel etologie nacista Konrad Lorenz, jehož texty mám samozřejmě taky rád, ten obdržel Nobelovu cenu.
A Lorenz právě působil v nacistickém úřadu pro rasovou hygienu, mimo jiné zkoumal vzorky několik stovek takzvaných německo-polských myšlinků, míšenců. Zda by takové genetické kombinace jejich byly schopni nějakým způsobem naplňovat hodnoty německé kultury a čisté rasy. No někteří, kteří měli štěstí, ty skončili pouhým poněmčením a ty, co štěstí neměli, ty šli do koncentračního tábora. A nakonec bych v tomto delším úvodu ještě uvedl, že stále trvající nevyrovnání se s minulostí se ještě odráží v apologetice milionů současných německých rodin nebo mladých lidí, jak zjistila Katrin Himmlerová, sama pranete říšského vůdce SS a šéfa gestapa Heinricha Himmlera. Sice dnešní rodiny odsuzují holokaust, odsuzují kolaboraci, navíc je to dáno zákonem, přesto nechtějí připustit, že by někdo právě z jejich rodiny byl válečný zločinec nebo kolaborant a nebo nečestný voják Wehrmachtu. Určitě zrovna jejich babička nebo prababička skrývala doma ve skříni jednoho žida. Minimálně jednoho žida. V lepším případě se děje to, že, anebo je to typické, že se najde vždycky nějaký v těch více exponovaných rodinách nebo těch zvláštních rodinách, jako je rodina Himmlerové, tak se tam vždycky najde z rodiny jeden obětní beránek, na kterého se to všechno svede. Takže když Katrin Himmlerová napsala knihu Bratři Himmlerové, jeden vedle druhého, prosím vás, nikdo z nich nebyl nějak lepší, ona ta rodina celá byla taková zvláštní, když to řeknu slušně, abych nehovořil do kamery sprostě, tak polovina rodiny s Katrin Himmlerovou nemluví dneska. A to máme rok 2021. V každém případě platí, že desítka milionů Němců různorodého vzdělání a různorodých profesí, včetně atomových vědců, umožnila nacistická ideologie se mnohostranně realizovat a velmi dobře si vydělávat peníze, a to přímo i nepřímo na úkor desítek milionů zmařených životů. Za zločiny proti lidskosti bylo odsouzeno jen nepatrné množství Němců, přibližně 50 tisíc. Totéž platí o vývoji a vyrovnávání se s komunistickou minulostí v Československu. To nás teprve čeká, až vymře moje generace. Tak a ještě bych chtěl udělat takové metodické zpracování, protože ono to je háklivá věc, někomu nadávat, někoho odsuzovat. Tak já bych tady citoval z Johna Cornwella, že ta knížka vyšla i v češtině, je celkem pěkná, Hitlerovy věci, věda, válka a smlouva s ďáblem. A Cornwell tam právě říká, no jak mám k těm věcům přistupovat, když to jsou takový machři a tak dále. Takže si jakoby pokládá otázku, jestli má zvolit vyloženě faktografický přístup, co udělali, co vykonali, myslím vědeckého, a na tamto ostatní se vykašla. Takže on říká, lze zvolit jen pragmatický přístup a posuzovat činy vědců podle známých nebo alespoň pravděpodobných důsledků jejich objevů a zveřejněných poznatků? Zřejmě nikoliv. Kdybych se zaměřil výlučně na důsledky, nedokázal bych rozeznat složitost možností volby, s nimiž se věci běžně setkávají. Poctivost vědce se neomezuje na volbu učiněnou v izolaci společenské i časové, ale je rozhodnutím, které ovlivní jeho chování na celý život. To rozhodnutí není matematické, chemické ani fyzikální, to rozhodnutí je metafyzické. Týká se každého občana. Jeho morálka obsahuje závazný vzorec chování, přesvědčení a zásad vedoucích k citům a sebeúctě. Jinými slovy, jak se vědec vidí, když se na sebe podívá ráno do zrcadla. A Cornwell, když teda napsal tuhle bichli, tak jeho závěr byl, v dějinách chování vědců za války není možné vyhnout se morálnímu soudu. Tudíž to neznamená vědce odsuzovat nebo nějak dehonestovat. Nežili jsme jejich životy v opravdu těžké době, ale není možné neoddělit zrno od plev a nezaujmout nějaký historický a kritický odstup od těchto lidí. Jako to člověk musí udělat mezi příbuznými a rodinami z doby komunistické éry. Výběrovou literaturu bych tady poslal, tady můžete se podívat moje přednášce, ale už bych se tím nemusel zabývat. A teď už teda prosím vás tomu přímo k tomu tématu. Obecně známé, vy to všichni znáte, že v prosinci roku 1938 berlínský radiochemik Otto Hahn, jeden ze zadržených ve Farm Hall, s jeho asistentem a fyzikálním chemikem Fritzem Strassmannem objevili v Ústavu pro chemii ve společnosti císaře Viléma takzvané jaderné štěpení. Mimochodem, Fritz Strassmann byl jeden z mála Němců, kteří opravdu doma ukrývali židovského kamaráda. Fritzi Strassmanne, všechna čest. Čili, co se stalo? Po bombardování uranu neutrony rozetnuli v jednom déle trvajícím experimentu těžké jádro uranu s 92 protony na lehké odštěpky, respektive v jejich případě to byl prvek bária s 56 protony a prvek kryptonu s 36 protony. Ale teď pozor,
Zpočátku vůbec nevěděli, co se stalo. Navíc těch štěpení může být různý počet. Nevěděli, co se stalo, nebo takovou radikální proměru z hlediska fyzik a chemie oni vůbec jejich teoretické předpoklady neumožňovali. Oni se domnívali, že jednou z těch substancí musí být tedy nějaký těžký prvek a předpokládali, že to byl prvek rádia s 88 protony. Ale bohužel se nějak choval jako bárium. Byli z toho úplně zmatení. Navíc ještě nevěděli, to se dozvěděli až později, že rozštěpili čistý uran. V jeho šádru je součet protonů a neutronů, čili nukleonů 235, a že tedy nerozštěpili většinový izotop uranu 238, který naopak neutrony může pohlcovat. A stačí ještě poznamenat, že od roku 1934 byly světové špičky v jaderném výzkumu fascinováni tím, že se jim jednou pomůže pomocí bombardování nejtěžšího prvku uranu v přírodě pomocí neutronů vytvořit z těla umělý prvek, takzvaný transuran, čili že to bude prvek, který bude mít 93 protonů, 94 a tak dále. Protože když se takový neutron zachytí, ono to je komplikované, tak po komplikovaných jaderných reakcích opravdu je možné, že potom vznikne prvek 93, 94 a ještě postupně, ale tohle ještě vůbec věci netušili. A to, co chci právě ukázat já, je, to je teďkon to důležité, že především málo známou skutečnost, totiž že vůdcí osobností u těch pokusů už od roku 1934 byla Hahnova a Strassmannova kolegyně židovského původu a fyzička Lise Meitnerová, která pracovala jako šéfka oddělení fyzikální radioaktivity v Ústavu pro chemii v přízemí, a Hahn, který byl o patro výš, ten pracoval jako šéf oddělení radiochemie a zároveň byl ředitelem celého Ústavu pro chemii. Tak chci zdůraznit, že právě Meitnerová se svými kolegy vytvářela různé přístroje a Hahn chodil i k ní do přízemí si tyhle ty přístroje půjčovat a zkoušet, ona je sestavovala, a tyhle ty přístroje, které ona sestavovala s kolegy, ty umožnily jaderné štěpení. A ona to byla, která v roce 1934 přiměla Hahna, aby se začali zabývat těmito zajímavými pokusy. Hahn původně vůbec nechtěl. Toto je bohužel už černá stránka nejen Hahnova poválečného alibismu, nacionalismu, obhajování zločinů, zločinců a vytěsňování nacistického Německa a židovských přátel těch mrtvých i těch emigrantů z hlavy a nepřiznání jakékoliv viny. Dále Meitnerová s Hahnem rovněž konzultovala ty poslední pokusy v prosinci v Kodani, když tam Hahn tajně odjel 13. a 14. listopadu po křišťálové noci v Německu, tak už s ním diskutovala ráno v hotelu a pak spolu šli do fyzikální ústavu v Kodani. Jehož ředitelem byl fyzik židovského původu Niels Bohr. Oba potom po něm požadovali další upřesňující experimenty a tyhle ty experimenty potom vyústily v prosinci do objevu jaderného štěpení. Třeba že ke štěpení teda docházelo už v laboratořích od roku 1934 při různě nastavených experimentech. Tohle to Hahn nikdy nepřiznal. Jediné, co Hahn přiznal, je, že byl v Kodani a hovořil s Bohrem. Tady už je i vytěsňování židovské kolegyně. Dále, v dopisech z 19. 21. prosince Hahn Meitnerovou prosil o zázračné vysvětlení, protože oni nevěděli, co se stalo. To v pamětech přiznal, to je v pořádku, ale nepřiznal další text z jeho dopisu, který hovořil o tom, že by to byla samozřejmě práce na střech. Tohle už nikdy nepřiznal. Meitnerová potom se svým židovským synovcem Otto Frischem, který emigroval do Kodaně k Bohrovi, pak berlínské výsledky fantasticky vysvětlili a interpretovali během vánočních svátků ve švédském městečku Kungälv, kde byli na návštěvě u Meitnerové kamarádky. A tuto jejich následnou činnost pochopitelně Hahn tu potom přiznal, to je v pořádku. Frisch potom v Kodani v lednu proces pojmenoval jaderné štěpení po vzoru procesu bakteriálního štěpení, tomu poradil jeho kolega biolog v ústavu, a 13. ledna tento proces jako první na světě experimentálně jaderné štěpení potvrdil a pomáhal mu s tím brněnský rodák a židovský emigrant Georg Plaček. Nobelovu cenu v roce 1944 s odkladem na rok 1946 obdržel pouze Otto Hahn.
A proč ji neodržela například ještě Meitnerová, Frisch anebo Strassmann, to bylo na další přednášku a ta přednáška by opět nebyla milá. Každopádně zveřejnění popisu objevu jaderného štěpení a zároveň jeho interpretace v lednu 1939 to způsobilo celosvětový poprask mezi vědci. Není se čemu divit, zatímco například jeden atom uhlíku při spalování uhlí uvolní energii cirka 2 elektronvoltů, tak při štěpení jednoho uranového jádra, jak zjistila Meitnerová s Frischem, se uvolní neuvěřitelná energie 200 milionů elektronvoltů. Jinak řečeno, štěpení uranu uvolňuje 2,5 milionkrát více energie než při spalování uhlí. A teď bych vám chtěl ukázat takovýhle přístroj, abyste viděli, jak ten uran je opravdu aktivní. Takže takhle normálně běžně, a to ještě málo citlivý, by nepípal. A když si to přiblížím sem, když si ho přiblížíme sem, tak už slyšíte, ne moje srdce, ale jáchymovský uran. A když to přiblížím sem, tak by člověk měl slyšet alfa, beta, gamma záření z příbramského uranu. Takže potom se na to můžete podívat. Já to vypnu, aby to už nebylo tady slyšet. Tak. Dále, všechna následná zjištění byla zveřejňována, co se týče jaderného štěpení, byla zveřejňována až do zimy roku 1939, čili už i během války, a hojně byla diskutována. Takže například, že štěpní proces způsobí uvolnění ještě 2 až 3 sekundárních neutronů k dalšímu štěpení, že štěpní je pouze čistý uran 235, jehož je přibližně žádná celá 7% v uranové rudě, kde tomu kromě různého svinčíku ještě šéfuje většinový izotop uranu 238, že je nutné odlišit procesy štěpení uranu 235 a procesy, kde se neutron může zachytit v uranovém jádře 237, čili tady už byla možnost transuranu. Pak se muselo rozlišit, co by měla obnášet takzvaná řetězová kontrolovaná reakce pro fungování reaktoru, a potom, co by obnášela takzvaná nekontrolovaná řetězová reakce, samozřejmě pro výrobu explozí, kde se v mžiku neutrony přemnoží jako králice, respektive ještě víc než králice samozřejmě, a může dojít k explozi. Dále se ukázala zásadní důležitost nějaké tekutiny nebo nějakého materiálu, který by dokázal zpomalovat, čili usměrňovat rychle se pohybující neutrony. Protože když, jak se ukázalo, když se ty neutrony pohybují rychleji, tak se... Respektive tak, když ty neutrony se pohybují pomaleji v uranové rudě, tak se od jádra většinové izotopu uranu 230 odrazí a můžou rozštěpit uran 235. To jsou všechno znalosti, které oni potřebovali teprve získat. A takzvaným moderátorem se tehdy nabízela k použití běžná voda, těžká voda, grafit, karbon, suchý led a ještě další možnosti. No a konečně v den vypuknutí války 1. září 1939 vyšel shrnující Bohr Wielerův článek o mechanismu jaderného štěpení. Proto další ikona německé vědy a také ve fármu zadržený geniální fyzik a nositel Nobelovy ceny Werner Heisenberg, výteční hráč na klavír, sportovně nadaný, plně četl latinsky, plně četl řecky, tak ten v létě odplul do Spojených států na přednáškové turné a k rozhovorům s kolegy. Fyzici Samuel Goldsmith, jehož rodiče skončili v koncentračním táboře, přítel, bývalý přítel Heisenberga, židovského původu byl, George Pegram, Arthur Compton, Enrico Fermi, který emigroval po obdržení Nobelovy ceny v roce 1938, protože jeho manželka zase byla židovského původu, tak s dalšími vědci přesvědčovali marně Heisenberga, aby emigroval ze své rodiny do Spojených států, měl by tam lukrativní zakázky, mohl by učit na univerzitě, mohl by dělat fantastický výzkum, vždy to byla ikona, nositel Nobelovy ceny. A vlastenecký Heisenberg neustále odpovídal, nemohu, Německo mě potřebuje. Paní Fermiová říkala, že pouze blázen by zůstával v nacistickém Německu. A měla pravdu, protože když se Heisenberg vracel v polovině srpna do Evropy, nastupoval na loď Evropa, tak ta loď Evropa se vracela téměř prázdná. A nejenom dlouhé diskuze s Heisenbergem o možnostech nukleárních explozí, ale i okupace Československa a zákaz vývozu jáchymovského uranu, potom Fermiho, Pegrama a další přiměli k tomu, že se domluvili s Leo Szilárdem, což byl zase židovský emigrant z Evropy, a jeho iniciativou koncipovat nějaký dopis prezidentu Rooseveltovi o tom, jak vypadá situace v uranovém výzkumu,
a že je možné, že by se v nacistickém Německu podařilo sestrojit nějaké zvláštní jaderné zbraně pod vedením Heisenberga. V celé záležitosti se angažoval ještě Paul Wigner, židovského původu, Edward Teller, otec vodíkové bomby, který jediný dokázal Heisenberga v Borově institutu porazit v pingpongu. A když ho porazil, tak Heisenberg tak dlouho trénoval, až ho zase nikdo neporazil. Heisenberg byl ve všech věcech naprostý narcis, musím to takhle říci. A pak se tam ještě angažovali v tom Rooseveltův prezidenta Roosevelta Alexander Sachs, který byl analytický ekonom. A ten nakonec předal Rooseveltovi v říjnu dopis, který koncipoval zřejmě Szilard a další, a je možné, že Einstein to pouze podepsal, nebo to nějak přepsal, nebo nějak to ještě sesumíroval, to se přesně úplně dneska neví. Ale každopádně tímhletím dopisem, a to Einstein byl pacifista, prosím vás, tímhletím dopisem začíná už vlastně honba za sestrojením jaderných zbraní. A když potom vypukla válka, tak můžeme demonstrovat panický strach, který spojenci měli, z možného nacistického Německa, že by vyrobili tam věci jaderné zbraně pod vedením Heisenberga. Takže například Churchill popisuje, jak s Rooseveltem prožívali smrtelné nebezpečí, když věděli, jak usilovně se Němci snaží získat zásoby těžké vody. Byl to zlověstný výraz, příšerný a nepřirozený, který pomalu začínal pronikat do našich tajných dokumentů. Co kdyby nepřítel získal atomovou bombu dřív než my? Jestliže tedy Jung kritizuje spojenecké věci za to, že sestrojní nové zbraně ze všech sil prosazovali, tak prosím vás, jedna jediná motivace, proč do toho spojeničtí vědci šli, byly, že měli obrovský strach z toho, že Hitler bude mít jadernou zbraně a ovládne celý svět. To byla jedna jediná motivace. Tak a teď, když začala válka, jaké cesty se nabízely k sestrojení jaderných zbraní? První možnost byla, a bylo to sci-fi na počátku války, dokázat z přírodního uranu 238 separovat dostatek čistého štěpného uranu 235, což bylo tehdy totální sci-fi, protože chemicky separovat navíc ještě velké množství od sebe dva izotopů téhož prvku, to byla bláznivá chemická představa tenkrát. A nebo vyprodukovat alespoň vysoce obohacený uran tím čistým. K tomu zase bylo nutné spočítat tzv. Kritická množství, čili kolik toho obohaceného uranu by bylo potřeba, anebo kolik toho čistého uranu by bylo potřeba. To všechno bylo neuvěřitelně komplikované. Každopádně uranová bomba, která spadla na Hirošimu 6. srpna v 8.15, tak ta nálož měla více jak 60 kg 85% obohaceného uranu. Druhá cesta, ta se ukázovala zpočátku snažší, jak v Německu, tak mezi spojenci. Totiž, že se vytvoří reaktor, k jehož pohonu stačilo palivo obohatit do několika procent, pak se postupně zjistilo, že by stačilo až do 5%. A navíc ten reaktor, kromě toho, že poskytoval čistou energii pro válečné lodě, pro válečnou techniku nebo pro ponorky, protože ponorky, jejich motor byl na diesel, takže ta ponorka se občas musela vynořit, nadechnout, protože potřebovali kyslík pro dieselové motory, zatímco jaderný reaktor nepotřeboval, takže ponorka byla zranitelná. No a to ještě není všechno. Právě ta zajímavá věc je, že oni zjistili postupně, jak Němci, tak i spojenci, že dobře uspůsobené reaktory taky umí chrlit a vyrábět prvek 94, když máme uran 90 a neptunium plutonium, tak prvek 94 plutonium, které je štěpné. A potom separovat plutonium od uranu už byla sranda. Takže ta druhá cesta se zpočátku ukazovala snadnější, nicméně zase pak zjistili, že vyrobení plutoniové bomby je velice náročná záležitost. Každopádně plutoniová bomba svržena na Nagasaki 9. srpna v 11 hodin ráno obsahovala více jak 6 kg plutonia. A přejít u obou těchto variant od komplikovaných teoretických znalostí k rozsáhlé průmyslové výrobě, to dokázali pouze spojenci. Němečtí věci kvůli, například teď dám pár příkladů, kvůli nepřesným testům a osidovému nerozlišení čistého grafitu od ultračistého grafitu zůstaly závislé na těžké vodě. Což bylo osudové pro ně, jako moderátoru. Ačkoliv experimentovali i s vodou, se suchým ledem nebo s parafínem. Totiž ultračistý grafit nesměl obsahovat prvky boru a kadmia, protože tyto dva prvky bohužel jaksi pohlcují neutron a
a nespomalují, takže tohle tam nesmělo být. Jenže bohužel tohle to Němci podcenili, i když jim to dva kolegové říkali, ale ty dělali v úzovkách takovou nějakou bokovku, takže to Němci nevzali v potaz a proto v Německu se sice vyráběl čistý grafit, ale nedokázali tam, nebo nedělali, nesoustředili se na ultračistý grafit, což je obrovský rozdíl. Dále, co se týče těžké vody, tak to jenom shrnu, obecně známe je, že těžkou vodu získávali Němci z Norska, z rukanské elektrárny Vermork v oblasti Telemarku, protože vybudovat továrnu na těžkou vodu bylo v Německu hodně nákladné. A ve Vermorku teprve v roce 1943 se podařilo získávat každoročně o něco více než je 5 tun těžké vody, přičemž fyzici by nejradši měli 10 tun ke svým pokusům. Takže vždycky to bylo o něco více jak 5 tun a jak víme, tak Ryukan se dostal drobnohled spojeneckých sil a začaly ataky, špionáže a tak dále. Takže nakonec došlo k tomu, že se elektrárna v roce 1944 už postupně zastavila, protože se tam všichni báli a nakonec i v roce 1944 došlo k nedostatku těžké vody v Německu. Dále, Němcům se v uranovém výzkumu nepodařilo spustit ani prokazatelnou kontrolovanou řetězovou reakci nutnou pro fungování reaktoru. Sice někdy v únoru v roce 1949 se Heisenbergovi jako prvnímu na světě povedla multiplikace, teda zmnožení neutronů, ale došlo k ukončení, prostě ta řetězová reakce dál nepokračovala. Naproti tomu Fermiho skupina v Chicagu na univerzitě, ta už v červnu, teda jako druhá, vytvořila multiplikaci neutronů, ale nejenom multiplikaci, ale i udržení řetězové reakce. A potom v prosinci, jak je známe, v Chicagu se strojili první fungující reaktor na světě. Tak, dále. Němcům se nepodařilo, a teď řeknu slovo zřejmě, ani spočítat kritická množství štěpného materiálu uranu a plutonia. Říkám zřejmě, protože ze všech těch dokumentů, které máme, a jich hodně, to je jediná výjimka, kdy my nevíme černé na bílém, jak nebo jestli vůbec spočítali kritická množství. Dále, nepodařilo se jim, kromě malých vzorků, separovat ani výrazně větší množství čisté uranu nebo vyrobit dostatek vysoce obohaceného uranu. Neměla ani dostatek těžké vody, jak jsem říkal, a tu těžkou vodu během několika pokusů taky znečišťovali a oni ji nedokázali vyčistit. Takže se znehodnocovala. Kdyby zase na konci války rozjeli v Haigerlochu řetězovou reakci, tak by asi zřejmě možná nedokázali třeba zastavit, kdyby došlo k nějakému problému, protože asi podcenili řídící nebo regulační tyče, které jsou právě s prvkem boria a kadmia. A i když si to Heisenberg nějak uvědomoval, tak to možná asi podcenili, nakonec stejně už tyhle ty věci nestihli. A také Němci nedokázali navrhnout velice komplikované správné velikosti a geometrie a hmotnosti materiálu na celý a příslušenství, všechno, co souviselo se sestrojením reaktoru, protože jsou velice komplikované věci, pochopitelně. S tím podceněním, že asi první, co měli učinit, to se nám to dneska říká, že by měli vypočítat kritická množství, takže oni hovořili o kilech až, nebo spíše desítkách kil až několika tunách, což je obrovský rozdíl potom ve srovnání s tím, jako co dokážeme vyrobit v průmyslu. Nicméně spočítat kritická množství se povedlo spojencům, a to už v březnu roku 1940, a to Otto Frischovi a dalšímu emigrantovi Rudolfu Peirceovi na univerzitě v Birminghamu, třeba že ne přesně zjistili, že by zřejmě asi možná bylo potřeba jenom pouhé kilo čistého uranu. Jakmile v memorandum tohle nahlásili spojencům, tak se spojenci pochopitelně úplně zděsili a o to větší zase měli hrůzu z toho, že by Němci pod vedením Heisenberg a dalších byli schopni vytvořit jaderné zbraně. Na tom obrázku jsem tam očuplíkoval červenými tyčkami Heisenberga a potom ještě toho Zautra, nebo jak se jmenuje ten fyzik. Ostatní, byla to jeho skupina, ostatní, myslím, že jsou drtivá většina, jsou Židé, všichni emigrovali pryč. Vůbec se jim nedivím. Tak, když se vrátíme, prosím vás, do dubna roku 1939, tak ve Třetí říši vznikl, to je taky známé, vznikl tam, a to chci zdůraznit, z iniciativy samotných vědců ze společnosti císaře Viléma, z iniciativy samotných vědců z univerzit, z iniciativy samotných vědců z průmyslu, takzvaný uranový spolek na výrobu jaderných zbraní a reaktorů. Oni tomu říkali milíře nebo taky pilíře. A
samozřejmě na pohon válečné techniky a podobně, ale to, co jsem chtěl říct, je, že oficiálně ten uranový spolek byl spuštěn 16. září, když už probíhala válka. A teď nacistické velení, které kvantové teorii a jaderné fyzice vůbec nerozuměl, kdo tomu rozuměl v té době, tak a považovalo kvantovou teorii a jadernou fyziku za židovskou záležitost, vysoce spekulativní, abstraktní, matematice taky nikdo nerozuměl, tak těm atomovým vědcům nacistická vláda, jakmile jim to všechno vědci naservírovali, jednoduše řečeno vykecali, tak se nacistická vláda toho chytla, protože zjistila, že v téhleté zvláštní disciplině, jako je kvantová teorie, jaderná fyzika, že by tím mohli ovládnout svět. Takže dávali na jaderný výzkum, dávali několikanásobně větší rozpočty, než si vědci mohli představit v demokratické Výmarské republice. V tuhletu chvíli podepsali němečtí vědci smlouvu s genocidním ďáblem, který právě v jejich fyzice vycítil možnosti kulvánutí světa. Oni moc dobře věděli, komu začali sloužit, proto jsem říkal dopředu ten kontext. A nemuseli jim takhle sloužit, mohli to dělat jinak, nikdo je neučil. V uranovém spolku potom mezi sebou soutěžili dva hlavní týmy, řízené vládou, potažmo armádním úřadem pro výzbroj do roku 1942 a pak Říšskou radou pro výzkum a vždycky nějakým administrativním vedoucím, kromě těch označených úplně dole, to byl Walter Gerlach, který byl profesorem na Univerzitě v Mnichově a rovněž administrativním pracovníkem uranového výzkumu. První tým pracoval pod vedením Heisenberga na Univerzitě v Lipsku, kde měli vybudovanou podzemní laboratoř a také v ústavu císaře Viléma pro fyziku v Berlíně, jehož byl od roku 1942 ředitelem. A po ruce měl šikovného experimentátora Karla Wirtze v Berlíně a potom Depla a jeho manželku zase v Lipsku, to teď nechám být. A právě Karl Wirtz, proto ho zmínil, byl taky jeden ze zadržených ve Farmhol. V berlínském ústavu byla v roce 1940 postavena venkovní dřevěná laboratoř s krycím názvem Virus House pro testování reaktorů a radiace, proto to bylo venku, že kdyby se něco stalo, tak se nestane něco tak strašného, kdyby to bylo v podzemí. A potom ještě v ústavu pro fyziku vybudovali v roce 1943 podzemní bungry, rozlehlé podzemní bungry s několika laboratořemi, kde byla i experimentální šachta, byla tam vzduchotechnika, měli tam vysokonapěťové zařízení, kde mohli testovat čistou vodu, urán a tak dále a další práce tam mohli podnikat. A ještě bych jenom chtěl podotknout, že Virus House se to jmenovalo proto, protože ta budka nebo ta bouda byla postavena na pozemku v Ústavu biologie a virového výzkumu, tak tomu dali takovéhle kamuflující jméno Virus House. Pod experimentálním vedením, zejména Karla Wirtze, provedli v Berlíně roku 1942 5 pokusů, nicméně z těch berlínských pokusů, dohromady bylo 7, nevedlo to tak ke kýženým výsledkům, tak jako ve 4 postupných pokusech v Lipsku na jaře 1942. Druhý tým, ten pracoval. Byli tam zejména mladí experimentální vědci, ne tolik zkušení, ale byli zase o to větší, měli motivaci, tak ti pracovali pod vedením fyzika a člena NSDAP Kurta Diebnera, i on byl zadržený ve Farmhol, a jeho tým prováděl uranový výzkum a sestrojení reaktorů v armádní výzkumné stanici v Gotou na jihu Berlína. Heisenbergova skupina se neměla ráda s tou Diebnerovou skupinou a naopak, totiž mezi Heisenbergem a Diebnerem nebyl vůbec dobrý vztah, bylo to dost napjatý. Heisenberg považoval Diebnera spíše za takovou teoretickou nulu, naproti zase tomu Diebner považoval Heisenberga za experimentální nulu. V uvozovkách do jisté míry oba měli pravdu. A Heisenberg byl teoretik, on ani u doktorátu nebyl schopen spočítat rozlišení mikroskopu, ale tomu nevyčítá nikdo, on na tohle to kašlal. Ale právě díky tomu, že se neměli rádi, tak zaplať pámu za to pro nás, že tady dneska jsme. Ještě, že spolu tak úplně nespolupracovali. Dále, ač velmi nerad, tenhle ten soutěživý typ Heisenberg, samozřejmě ho mám taky rád, ale je to hrozný se s tím vypořádávat, protože on byl potom často postupně zaneprázdněný, hodně úřednický a cestoval, tak musel postupně uznat, že pro funkční reaktor není vhodný tvar sférický, ale Diebnerův cylindrický, jako je klobouk, někde ze 17. století. Heisenberg potom musel uznat,
Opět nerad, že Dübnerův tým měl pravdu v tom, že je vhodné používat jako palivo uranové kostky 5x5x5 cm, přibližně 2,4 kg, a nikoli střídání horizontálních vrstev, například uranového prášku nebo uranového kovu, a nebo vylitých potom uranových desek. I ta výroba byla komplikovaná a mezi tím vždycky v těch vrstvách jako na dortu nějaký moderátor vždycky podle toho, jak to zkoušeli. Takže kdybych vám jenom ukázal některé z těch obrázků, tak Mark Walkerova knížka, tato je výborná v tom, že tam dává i schematické obrázky, takže kdyby někdo chtěl, tak se to snad dá i půjčit někde na internetu, já to teda mám i fyzicky. A teď bych ukázal některé ty možnosti těch konstrukcí. Berlínský pokus B1, B2, ten měl zrovna teď ten cylindrický tvar, ale tam vidíte střídání se těch horizontálních vrstev, kde byl parafín a potom uranový prášek. A v prostředku byla taková trubička na zdroj neutronů a všechno to bylo v takovým obalené v takovým plášti vody. Kolem byla voda. Potom v lipských pokusech L1, L2 a potom L4, který vedl k tomu zmnožení neutronů, tak tady vidíte ten sférický tvar, kde se střídá vrstva těžké vody s uranovým práškem. A je to ponoření potom do běžné vody a zase potom třeba nějaký grafit kolem a beton a podobně. A potom u toho pokusu, u té čtyřky, tam už používali takový neuranový prášek, který je takový nažloutlý, myslím, ale takové uranové granulky a střídali to v těch vrstvách s těžkou vodou a tam už došlo právě k multiplikaci těch neutronů, ale zastavilo se to. Potom tady berlínské pokusy B4 až B7, zase sférický tvar, horizontální vrstvy, kde už se potom střídaly například i vrstvy vylitého uranu a mezi tím byl parafín nebo těžká voda a tak dále. Takže těch možností tam bylo strašně moc. A tadyhle v Gotou, Dübnerova skupina, to se hodně podobá ten obrázek vlevo, to je parafín, to bílé je parafín a to černé jsou kostky, ale pozor, to nebyly ještě vylité kostky, ale to byly kostky, nebo vylité kostky, do parafínu udělali z dřevěných kostek takový prostě prostor na to, aby tam nasypali po lžičkách uranový prášek. Piplačka to byla, takže takhle to vypadá jako kostky, ale to nejsou kostky, respektive ty kostky jsou z toho prášku, který tam do toho nasypali. A nebo potom vpravo máme ty pokusy, kdy už byly kostky, nebo dokonce byly takové tyče, mřížoviny. A právě ty pokusy Dübnerovy vedly k tomu, že to vám ještě ukážu, v Haigerlochu potom už měli tu konstrukci, která byla spíše, by se dalo říci, ta Dübnerovská konstrukce. Nakonec to Heisenberg uznal. Dále bych chtěl poukázat na to, že na nacistickém uranovém výzkumu se kromě otrocké síly podílely průmyslové podniky, různé univerzity a ústavy ze společnosti císaře Viléma. Takže bych tady chtěl zmínit právě i ústav pro chemii, protože Hahn nikdy nepřiznal, že by měl cokoliv společného s militaristickým projektem. Nikdy nepřiznal. Přesto působil kromě jiného jako předseda pracovní skupiny Říšské rady pro výzkum, rozhodující o penězích na militaristické válečné zakázky, takže Hahn získával obrovské sumy na svůj militaristický projekt Minerva, protože i Minerva je i bohyně války, to jest na rozšíření ústavu, postavení vysokých budov, pro urychlovač částic, generátor na produkci neutronů, přístroje na separaci čisté uranu. Navíc byl Hahn poradcem pro chemii u přidružených projektů v militaristickém leteckém výzkumu, ale po válce v pamětech vůbec neřekl, že by cokoliv měl s těmihletěmi věcmi společného. V Německu pracovalo na uranovém výzkumu cirka 70 vědců, což není moc. A přibližně 40 těchto vědců z toho pracovalo ještě na jiných zážitostech, takže na půl úvazku pracovali na militaristickém projektu a na půl úvazku třeba na univerzitách. To se s projektem Manhattan vůbec nedá srovnávat. Dále, můžeme se, proto to radši tady zmíním, setkat v různých filmových zpracováních nebo v knížkách teďkon, že přece ještě nejvyšší SSA generál Hans Kammler vybudoval obrovské podzemí v Durinsku, potom v Alpách a tam navlekl různé otrocké vědce z celé Evropy a tam začal budovat nějaké zázračné zbraně, mimo jiné právě i jaderné zbraně. Ale jsou to zatím, je to všechno zatím v nějakých spekulacích tohleto. Takže tohle zatím vynechám. Ať je to jakoliv, tak na přelomu roku 1943 a 1944 bylo po kobercových náletech zničeno Lipsko
Ale na Lipské univerzitě ústav pro fyziku byl ponechán, trošku teda ty podzemní laboratoře byly poškozeny, ale jinak z velké části byly zachované, jenže zase chyběla celá infrastruktura, Heisenberg z toho byl v šoku, protože měl zničený byt, infrastruktura nebyla, teď on se pohyboval mezi Lipskem, mezi Berlínem a potom ještě Urfeldem, 50 km od Mnichova, kde zase měl rodinu, takže on taky hodně cestoval a tam si aspoň mohl filozofovat a dělat si svůj teorii. Potom ve společnosti císaře Viléma v Berlíně, když docházelo k neustálým náletům, tak Heisenbergův ústav pro fyziku v Berlíně, ten zůstal naprosto nedotčen, protože ten bunkr, který tam byl vybudován v roce 1943, byl současně sloužil jako úkryt. Nicméně Hahnův ústav pro chemii a Peter Thyssenův ústav pro fyzikální chemii a elektrochemii, ty byly zasaženy zápalnými bombami, takže se tam muselo uklízet a k tomu uklízení pochopitelně byli otroci z koncentračních táborů. Potom se tedy rozhodlo, že na jaře budou ústavy, hlavní ústavy budou, nebo oba ty týmy budou přestěhovány na jih Německa. Tady bylo vidět, jakou prestiž uranový výzkum v Německu měl, oproti třeba jinému výzkumu. Se vším pomáhali opět otroci z koncentračních táborů, protože s odklízením ruin a potom i se stěhováním a potom i s budováním těch nových pracovišť, tady jak vidíte, kde Heisenbergův tým byl přestěhován do Hechingenu, kde spíš byly kanceláře, laboratoře a pak v Haigerlochu se dělal poslední pokus s reaktorem. Je to 50 km pod Stuttgartem a Hahnův tým zase byl kousek pod Hechingenem, asi 20 km. A proto chci zdůraznit, že Heisenberg opravdu neustále musel a dělal hodně úředničiny, musel cestovat mezi Lipskem, Berlínem, potom Hechingenem, Haigerlochem. Do Haigerlochu se dostal až v roce 1944 a pak ještě do Urfeldu. Takže on měl v uvozovkách relativně hodně času na to, aby si na těch cestách filozofoval. On napsal knížku Řád reality a pak si ještě vytvářel svůj teorii zamilovaných do elementárních částic kosmického záření a vytvoření teorie takzvané S-matrix, se to jmenovalo. Dibnerův tým, ten byl přestěhován do Štatilmu, což bylo 200 km nad Stuttgartem. A tady se podíváme na poslední návrh, který byl v Haigerlochu, ještě ten obrázek ukážu. To už je ten kombinace spíše těch Dibnerovských pokusů, kde jsou kostky navěšeny na takových táhlech a zavěšeny potom do těžké vody. Ale ještě se k tomu dostanu. A nyní se opět vrátím do roku 1939. Ze stovek nahromaděných archivních materiálů dneska velmi podrobně víme, až na tu jednu výjimku, nespočítání kritických množství, respektive nemáme ten doklad černé na bílém, až na jednu výjimku opravdu víme, co jaderní vědci nebo fyzici a chemici za války dělali a co nacistům všechno vyzradili. Uvedu už jen několik vybraných příkladů. V prosinci roku 1939 předložil Heisenberg nacistickému velení první tajnou a podrobnou zprávu o možnosti sestavení reaktoru a uranové bomby, která, cituji, desetinásobně překonává schopnost nejsilnějších dosažitelných výbušnin. Tajné reporty nepodával jen armádním úřadu, ale i vybraným kolegům. Jeho další a další reporty byly přijímány s velikým očekáváním a jakmile byl někdy právě v tom únoru v roce 1942 úspěšný pokus v Lipsku L4, kdy se tedy vědcům povedla poprvé na světě multiplikace neutronů v poměru 13%, tak Heisenberg v tajném reportu i hned hlásil vládě nadšeně, že to povede ke spuštění jaderného stroje, tudíž i k výrobě štěpného plutonia prvku 94. Oni to nenazývali plutonium neptunium, protože to nazvali v roce 1940 Američani. Oni říkali prvek 93-94. Neboť to už Fritz Hautermans, další vědec v tajném reportu v srpnu 1941, potvrdil, že je možné v reaktoru vyprodukovat štěpný prvek 94, plutonium. Dále Heisenbergův žák Karl Friedrich von Weizsäcker, rovněž internovaný ve Farmol, do roku 1944 pracoval na tajném uranovém výzkumu v okupovaném Štrasburku na univerzitě a potom a taky pendloval samozřejmě mezi Berlínem a Štrasburkem a pak už pracoval pouze s Heisenbergem. Jeho bratr padl hned na začátku války a jeho další mladší bratr, jmenoval se Richard, se stal potom, byl to taky, byl to
Richard byl důstojníkem Wehrmachtu, pak byl zraněn, pak si udělal práva a taky se stal prezidentem Německé spolkové republiky. Jejich otec Ernst byl válečný zličinec a pochopitelně, jakmile Německá spolková republika se osamostatnila, tak toho zločince okamžitě pustili. Hahn a další Heisenberg se Ernsta samozřejmě ohájili. Tak, dále, Hahn a další věci, bych přeskočil. Weizsäcker, ten už podal v létě 1940, byl velice aktivní Weizsäcker, tajný aplikační patent na jaderný reaktor. A na postup, jak lze čistý urán a uměle vyrobený štěpný prvek plutonium v reaktoru využít pro jaderné zbraně. Čili o rok později to Fritz Hautermans a Hahn ověřili tyhle ty věci. Takže Hahnův ústav potom všechno z fyziky konzultoval, ověřoval, Hahn k tomu sepisoval tajné reporty, tak ať nikde v pamětech netvrdí, že na něčem se takovým nespolupodílel. Aktivní Weizsäcker v březnu 1941 vykonal návštěvu fyzikální ústavu v Kodani, Borova fyzikální ústavu v Kodani, kde si okopíroval americké časopisy a další věci si zjistil. A musíme si uvědomit, že Bohr byl jeho a Heisenbergův starší mentor a přítel. Oni mu byli strašně moc vděční Bohrovi. Nicméně si musíme uvědomit, že vzrůstající nacionalismus a příslušnost k třetí říši byla silnější a Weizsäcker v tajném reportu, cituji, píše toto. Bohr zjevně nevěděl, že pracujeme na těchto otázkách. Samozřejmě jsem je v této víře ponechal. Co si o tom myslet? Dále, v druhé polovině září Weizsäcker s Heisenbergem opět odcestovali do Kodaně, aby v nacistickém kulturním institutu, ty byly všude zřizovány v okupovaných zemích, přednesli přednášky. Pochopitelně tam Bohr s dalšími věci nepřišli, protože to bojkotovali, takže němečtí věci byli naštvaní na ně. No ale také chtěli přimět dánské kolegy k tomu, že by měli kolaborovat s německými kolegy, protože válka je na spadnutí. Musíme si uvědomit, že ta návštěva byla v druhé polovině září a oblehání Leningradu teprve začínalo. Německá vojska válcovala celou Evropu. To, kdy Německo zvítězí, byla otázka pro ně měsíců. To znamená, že Weizsäcker a Heisenberg byli na koni a přišli přesvědčit vědce, aby s nimi spolupracovali, protože a ještě řekli, že teda v tom pracují, Bohr se naštval. A dodnes se o tom vedou teda emotivní spory, o jedné procházce, kdy teda spolu šli a Heisenberg mu něco řekl a Bohr se naštval a tak dále. To teď vynechám, jenom chci říci, že Robert Jung opět ve své knížce udělal úplně protichůdnou verzi a poukazuje na to, že Weizsäcker s Heisenbergem chtěli přijet za slavným Nielsem Bohrem, aby zprostředkovali diskuze se spojeneckými vědci a tudíž, aby zabránili výrobě jaderných zbraní, protože budou mlčet na obou dvou stranách a pak nedojde k sestrní jaderných zbraní. To píše Jung. A proč to píše Jung? No, protože mu to Weizsäcker s Heisenbergem po válce nakukali. Dál. To, že byl Heisenberg hodně necitlivý, neempatický k národům, ujařmeným národům, svědčí dopis, který poslal své manželce Elizabetě z Kodaně, ale tak, že to neposlal z Dánska, on to poslal až z Německa, ale napsal to v Kodani a diví se tomu, že jeho přítelný sbor je naštvaný za okupaci Dánska a diví se tomu, že Dánové jsou takový zvláštní, vždyť se přece všichni mají dobře. Nevím, co bych na to řekl. Kdyby tady nebyla kamarád, to bych věděl, ale říkat to nebudu. Michael Frayn v roce 1998, chuděrka, o tom napsal, o téhleté zvláštní návštěvě, respektive jednom setkání, napsal hru Kodaň, Kopenhagen. A vím moc dobře bezprostředně, že když potom se rozpoutalo peklo kolem té jeho hry, tak chuděrka říkal, kdybych to viděl, tak tu hru nikde napíšu. Každopádně chci říct, že například Margareta Bohrová vždy říkávala, já s ní souhlasím, nezáleží na tom, co kdo říká. Byla to nepřátelská návštěva s paní Bohrovou i s paní Fermiovou, kterou jsem citoval, naprosto souzní. Dále, vědci, a to zase chci zdůraznit, s velkým nadšením, s větším než já, přednášeli nacistickému velení o pokroku v uranovém výzkumu. Nejpůsobivější přednášky měl Hahn, Heisenberg a fyzikální chemik Paulo Hartek, rovněž zadržený ve Farmholu. Například Heisenberg na přednáškách maloval účinné obrázky a poskytoval přiléhavé analogie v duchu nacistické rétoriky o šlechtění čisté árijské rasy. Takže když ke štěpení
u čistého uranu dochází, je to podobné plodným manželským párům, které plodí čisté plodné děti, z nichž budou zase plodné děti, dospělí a tak dále. Naproti tomu, když ke štěpení přestává docházet, to je při pohlcování rychlých neutronů tím většinovým špinavým přírodním uranem, tak to přirovnával k neplodným manželským párům a postupnému vymření slabé populace. Bylo proto třeba zvyšovat ve třetí říši množství čistého uranu jako množství čistých plodných párů. Představte si to. Nacistický režim vraždí nevinné německé obyvatelstvo, pak obyvatel dělá genocidu na okupovaných zemích, včetně samozřejmě nejenom Židů a tak dále, a Heisenberg si vypůjčí tuto odpornou retoriku, nacistickou retoriku. Zase nevím, co bych na to řekl. Věděl bych, kdyby tady nebyla kamera. Jo? A když se pak po jedné přednášce polní maršál Erhard Milch dotázal na to, jak by teda byla velká asi taková nějaká atomová zbraň, tak k úžasu veškerého posluchačstva, to byly nacisté, pohlaváři a tak dále z průmyslu a podobně, elita nacistická, tak Heisenberg uvedl, že ve velikosti ananasu. Ono, kdybychom vzali ty ananasy asi dva, dali dohromady, tak by možná byly velký jenom jako to palivo plutoniové bomby, protože to byla taková kulička, 6,2 kg těžká. No ale musíme k tomu nabalit ještě celý ten mechanismus a bombu. Přitom celou válku říká, že by se to týkalo desítek kilo nebo tun a tak dále. Hahn, ten si zase, a Hahn mě je nesmírně sympatický, ještě jedna kapitola a dopíšu knížku, ale teď právě píšu o době nacistického Německa, tak musím být trošku zdrženlivější. Protože Hahn byl vynikající člověk a hrozně pil pivo, strašně moc. A to je jedno. A byl, měl smysl pro humor jako Němec. Tak on si psal svůj deníček. Ty Němci jsou úžasní v tom, že furt si něco píšou, takže díky tomu máme zanecháno hodně věcí z koncentráků anebo teda o tom, co se dělo v uranovém výzkumu. Tak ten si vedl pochvalné poznámky ve svých denících, takže už ve svém deníku si poznamenal na začátku války, že bude se svým ústavem participovat na militaristickém projektu, respektive na válce. Nebo si tam zapisoval, jak se mu ta čivoná přednáška povedla. Nebo jak vedle vysokého nějakého pohlavára seděl u večeře nebo u oběda. To si zapisoval. Heisenberg se zase pochlubil své manželce v dopisech. No to dneska máme zachováno. Tak a na jaře roku 1942 museli Němci přehodnotit organizaci celého militaristického výzkumu, protože válka začala váznout, komplikovat se, vítězství bylo v nedohlednu, sovětská armáda začala vítězit a američané už byli od prosince 1941 ve válce na všech frontách, takže uranový spolek už neměl mít tak výsadní pozici, jakou měl dřív. Heisenberg, Hahn, Gerlach, Diebner, Hartek a další se toho zalekli a v tajných přednáškách, které se organizovaly v populárních přednáškách v únoru a červnu, se snažili přesvědčit velení včetně ministra zbrojního a válečného průmyslu Alberta Špera o tom, že potřebují víc financí a materiální podpory, protože pokud by válka trvala několik let, tak by se v té válce mohlo rozhodovat i na základě jaderných zbraní. Nicméně hned to slíbit nemohli, to nešlo, to nebylo možné v té době. Drtivá většina potom atomových vědců nedostala povolávací deskozy ani na konci války, když už to bylo všechno ztracené, v které už bojovali jejich děti, mladí kluci a starci. Do poslední chvíle byl uranový projekt dobře financován. Speer taky o tom hovoří. Pokud dneska Heisenberg říká, že si nechtěl říkat o peníze a tak dále, tak ať nelže. Přišel Heisenberg a řekl, že je to potřeba financovat, tak se mu dal všechno, co chtěl. To, že si řekl málo, no tak on si říkal jim vždycky peníze jenom na to, co zrovna potřeba udělat. Speer před vánočními svátky v roce 1944 napsal Gerlachovi, že má pro něj nukleární výzkum výjimečné postavení a sleduje je s velikými nadějemi. Heisenberg se mohl Speerovi kdykoliv zmínit a kdykoliv by dostal peníze, na co by chtěl. Další zločinec, Heinrich Himmler, ten zakázal, aby tisíce vědců a inženýrů bylo povoláno do zbraně. Protože to by bylo šílenství pro německou vědu a výzkum. Tady je krásně vidět, jak ta jak nacisté prostě tu vědu prosazovali. Ne, že ne. 50-60 let se tvrdilo, že ne. Další zloduch a tajemník Hitlera, nebo vedoucí kanceláři, kdybychom tak řekli, respektive NSDAP Martin Bormann, v tomto vyhovel Gerlachovi a z těch atomových vědců nedostávali povolávací rozkazy. Dokonce i říšský ministr propagandy a další zločinec s doktorátem Josef Goebbels byl z jaderných vědců nadšený a ve všem nápomocný. Takže nacističtí pohlaváři a jaderní vědci
snad až na Herteka, se domnívali, že nukleární výzkum je jejich výsadní předností a že měli obrovský náskok před spojenci. Gerlach se dokonce domníval, že se v Německu může podařit nakonec, nebo Německu, že se podaří nakonec zvítězit i díky nukleárním zbraním. Otázka je, do jaké míry se teď on vymýšlel na konci války. Takže ctižádostivý Heisenberg, který sám měl před válkou problémy s gestapem, byl vyslýchán, byl nazýván bílým židem, tak napsal v roce 1937 Himmlerovi prostřednictvím teda své matky, která předala dopis paní Himmlerové, protože se znali, a požádal Himmlera, aby byl očištěn. Himmler ho potom očistil a Heisenberg asi z nějakého zvláštního pocitu vděčnosti a tak dále se opravdu chtěl být ve všem první, všude chtěl být chválen a obdivován. To není proti jeho vědě a tak dále. Já Heisenberga mám rád, ale musí se odkryt i tyhle ty zvláštní stránky vědců. Hahn, ten zase dostal od Hitlera válečný záslužný kříž. Do deníčku si napsal první třídy, ne té druhé a třetí. Od Goebbels se dostal lístky na koncerty Philharmonie. No prostě to bylo všechno propletené. A potom opravdu od roku 1942 hlavním cílem v uranovém výzkumu byla honba za reaktorem. Jestliže potom Jung píše, že Heisenbergova a Weizsäckerova strategie byla nijak neupozorňovat vládní místa na možnost sestrojení atomové bomby a zároveň ani nejbližší spolupracovníky, tak z dnešních hledisek se k tomu nedá říct už nic jiného než tohle. To prostě, co člověk může na tohle to říct? Už nic. Tak a několik měsíců před kapitulací Třetí říše, tajná spojenecká mise ALSOS měla zajistit uranový výzkum ve Francii, v Itálii a Německu, měli zjistit, co se v Německu, hlavně v Německu dělo, co šlo demontovat, odvést to do Spojených států nebo do Anglie a ostatní věci zničit, aby se to nedostalo do rukou Sovětů. Mise ALSOS byla složená z vojenské jednotky pod vedením plukovníka tajných služeb Borise Paše a vědeckého technické skupiny již vedl Samuel Goudschmidt. Goudschmidt v tu dobu zjistil, že rodiče, když šli přes Holandsko, zjistil, že rodiče skončili v koncentráku. Tak mise ALSOS zjistila, že obava z Hitlerovy jaderné zbraně byla zbytečná. Totiž už v listopadu 1944, když napochodovali do Štrasburku, tak tam nalezli tajné dokumenty a taky fantastické kontakty na tajná uranová místa v Německu. Zřejmě to tam Weizsäcker zapomněl, takže Goudschmidt klidně mohl ze své skupinou, oni si o tom povídali, že by mohli zatelefonovat do Hickingu na Heisenbergu, jak se má, a jestli by nechtěl pracovat s nimi ve Spojených státech. Ale nechali to být, protože je chtěli dopadnout, chtěli takzvaně chytit příčinu. Vyslýchali všechny různé vědce a ti věci, kteří už ve Štrasburku nechtěli vypovídat, protože nosili bílé pláště a vydávali se, že jsou z ústavu pro medicínu, tak je chytli a odvezli do Anglie a do Spojených států. V Německu potom na těch různých místech, ono jich bylo ještě více, než je jmenuju, bylo postupně před kapitulací zadrženo přes 50 atomových vědců, aby byli vyslechnuti a také hlavně, aby se nedostali do rukou Sovětského svazu. Němci samozřejmě po sebe zametali stopy. Takže například v Haigerlochu tím, že na 650 nebo 659 kostek uranových zakopají na poli, což teda bylo asi 1,5 tuny, ta jedna kostka vážila 2,4 kg, ale furt tvrdili, že nic nemají, že s ničím jako nedělali, že se nepodíleli na nějakém uranovém výzkumu. A potom také 2 tuny nechali někde ve stodole v Haigerlochu, a tajné reporty, prosím vás, ty strčili do kovového kanistru a strčili je do venkovní žumpy. Fotka taková zřejmě neexistuje. Ale vím, jak to tam potom museli vyndávat, to jsem o tom četl. Dále, když vědci dorazili v dubnu do Hechingenu a vtrhli do Heisenbergovy kanceláře, tady jenom dám takhle další slajdy, ještě takhle chci ukázat, ano, další slajdy, vydržte, dobrý. Takže tady jenom chci ukázat v Haigerlochu demontáž reaktorů, nahoře muzeum a tady je to v Haigerlochu, to bylo pod zámkem ve skále. A když potom vojáci dorazili v dubnu do Hechingenu a vtrhli do Heisenbergovy kanceláře, nalezli tam už jenom fotografii s Heisenbergem z léta roku 1939. Takže vojáci se začali bát, jestli náhodou Goudschmidt také není tajný nějaký agent. Heisenberg v té době z Hechingenu a z Heigerlochu uprchl, vydal se na 3denní úmornou cestu do Urfeldu, 50 km pod Mnichovem, a údajně si do batohu strčil nějaké uranové kostky, jestli to chtěl ukázat dětem, nevím. Každopádně byl dopaden 3. května. Když potom dorazila mise ALSOS do Tailfingenu,
tak se tam museli probojovat, protože nacistický starosta Robert Amann dal povel místní domohraně na konci války, aby bojovali do posledního muže, protože tak si to přál Hitler, který už byl dávno mrtvý. Ale podle Hána v jeho pamětech, když jsem to tam četl, tak Robert Amann byl slušný člověk, akorát teda vyznával Hitlera. Při výsleších různí vědci, kteří byli pochytáni, zejména Heisenberg, dávali najevo odbornou nadřazenost Němců v uranovém výzkumu nad spojeneckými vědci. Spojenci je měli za úkol je v této iluzi ponechat, a když třeba Heisenberg říkal Goldsmithovi, že byli přátelé před válkou, tak mu říkal, že jestli chce, tak že by Goldsmitha a jeho vědce, že by je provedl ve všech těch laboratořích, a pokud by Goldsmith a vědci a spojeničtí chtěli, tak jim všechno v uranovém výzkumu vysvětlí. Goldsmithovi z toho pochopitelně bylo trapně, a tak radši se Heisenberga zeptal, jestli by nechtěl s nima pracovat v USA. Heisenberg opět uvedl, že ho Německo po válce bude potřebovat. Tak a teď se už dostávám k té třetí části. Když bylo 10 vytipovaných německých vědců zadrženo ve Farm Hall, po krátké internaci v Belgii a Francii, a ve Farm Hall to bylo honosné sídlo, pohodlné sídlo pro všech 10 vědců a poblíž Cambridge, a tam začala takzvaná operace Epsilon. To je jejich každodenní odposlouchávání uvnitř i kolem budovy, kde si opravdu žili nad poměry, měli k dispozici klavír, měli k dispozici vlastní sluhy, měli k dispozici kuchaře, knihovnu, rádio na poslouchání BBC, venku mohli hrát tenis, volejbal a procházet se po zahradě. Do Německa se vrátili 3. ledna 1946. A kromě jí zmíněných věců jsou tam dole ti modře označení, tak já bych se zastavil pouze u Maxe von Laueho, nositele Nobelovy ceny, který učil, přednášel v Berlíně a byl v ústavu císaře Viléma, v ústavu pro fyziku císaře Viléma byl ten zástupce Wernera Heisenberga. A ten jediný neměl opravdu s uranovým výzkumem vůbec nic co dočinění, a také mu to někteří věci ve farmu dávali, jak se říká, sežrat. Operace Epsilon měla také zjistit, jaký postoj věci zastávají vůči Sovětskému svazu anebo vůči tak politice spojenců. A nebo jestli by třeba taky náhodou nechtěli věci pracovat v Sovětském svazu. Takže by asi zlikvidovali, nevím, těžko říct. Pro spojence také, nebo tajné služby, nastala otázka, zda němečtí věci nemají podezření, že jsou ve Farm Hall odposlouchávání. Záznamy totiž ukazují, že jejich rozhovory jsou spontánní a pravděpodobně se věci prostě nedomnívali, že by byly v sídle monitorováni. Nicméně Dibner se přibližně po několika dnech po nastěhování začal pídit po tom, zda tam nejsou někde nainstalované mikrofony. A hovořil s tím o tom s Heisenbergem a Heisenberg mu odpověděl toto. Nainstalované mikrofony, ale kde pak? Oni nejsou tak mazení jako gestapo. Nemyslím si, že znají jejich skutečné metody. Jsou v tom ohledu trošku staromodní. Tady je vidět, že Heisenberg opět zase podcenil spojence. Jo? Nedá se nic dělat, no. Dále, pro spojenecké tajné služby bylo tedy důležité zjistit z těch odposlechů u německých vědců, v jakém jsou rozpoložení, jaké mají politické názory, očekávání, odborné znalosti a míru kolaborace s nacistickým zřízením. Kompletně otajněné přepisy byly bohužel až v roce 1993. Každopádně i tyto přepisy vyvrací Jungův příběh o hrdiných mírotvorcích. Mimochodem o Farm Hall jsou napsané dvě divadelní hry. A jejich pobyt jde rozdělit do dvou období. Před srpnovým svržením atomových bomb na Japonsko a po srpnovém svržení. Protože to byly úplně jiné situace. V té první, to jenom shrnu, se bavili o tom, kdo z nich byl nějakým přívržícem nacismu, jak si budou po válce vydělávat, protože jejich znalosti budou superiorní, pomůžou spojencům vyrobit reaktor, eventuálně jaderné zbraně proti Sovětskému svazu. Frustrováni samozřejmě byli z toho, co se děje s jejich rodinami, protože nevěděli, kde jsou, jestli jsou v té sovětské zóně. Oni moc dobře věděli, že se Sověti budou mstít, a zase jejich rodiny nevěděli, kde jsou zadržení vědci. Potom, co je trápilo, bylo, že ve farmě měli velice luxusní život. Zatímco četli v novinách, jak v Německu obrovská chudoba a hlad, zatímco oni přibírali na váze, protože ke každému jídlu měli zákusek, takže se museli s tímhletím vším vyrovnat a byly to obrovské frustrace. Ale já se zastavím v té druhé fáze, když byla 6. srpna svržena uranová bomba na Hirošimu. Nejprve se
Předvečeří dozvěděli od šéfa vojáků, major Rittner to byl, se to dozvěděli a pak u večeře ze zpráv BBC. A oni se domnívali, že hlasatel dostal nějaké špatné informace nebo je někdo záměrně klamal, aby tohle to řekl do rádia, protože teď už v těch zprávách někdy kolem té šesté ještě nebylo použito slovíčko ura. Ale už by nabourání. Heisenberg říkal, že to je diletantství, že to není možné tohleto. A když přišly zprávy v 9, tak se pochopitelně dozvěděli o všech těch podrobnostech a tam se i Churchillův projev, akorát to říkal někdo jiný, i o průmyslových technikách na získání několika desítek kilogramů vysoce obohaceného uranu. Když tohle slyšeli a začali si uvědomit, že by to asi byla pravda, tak z toho byli naprosto zděšení. Byl to mamutí úspěch, oni byli šokováni, byli poníženi a o to více byli poníženi, když zjistili, že je spojenci nechávali v té klamné iluze žít dlouhou dobu a hlavně byli naštvaní na Goldsmitha, protože to byl jejich kamarád a on je prostě v tomto trapasu nechal několik měsíců. Mladší kolegové začali vyčítat starším, že celý výzkum byl organizačně a technicky, že ho nezvládli. Například Heisenberg z vlastního nezdaru pociťoval obrovskou potupu, ale dlouho Heisenberg odmítal uvěřit, že by se spojencům mohlo podařit něco tak technicky náročného. Gerlach, ten se po těch zprávách v 9 v BBC a po rozhovorech s kolegy odebral naprosto zdrcený, protože on byl administrativním vedoucím, naprosto zdrcený do svého pokoje, tam se rozplakal. Takže ho museli v noci hlídat, aby si něco neprobil, aby třeba nespráchal sebevraždu. V přepisech rozhovorů je na závěr 6. srpna 1945 uvedena taky poznámka z rána ze 7. srpna, kde se praví, i když hosté odešli spát přibližně v 1:30 ráno, většina z nich zjevně strávila neklidnou noc. Soudě podle hlubokých vzdechů a občasných výkřiků, které bylo možné během noci slyšet. Často se také procházeli po chodbách. No patří jim to. Neměli se vytahovat. A pokud bychom se domnívali, že byli nešťastní z okamžité smrti 70 tisíc Japonců v Hirošimě, kteří zemřeli hned a potom dalších 50 na následky postupně několik let. A potom, až když se dozvěděli o plutonové variantě, ne, to nebylo na pořadu dne, prosím vás. Na pořadu dne bylo, že oni to bylo pro ně zdrcující neúspěch, že to nedokázali. Při vší úctě k Hánovi i Max von Lauemu, tak u nich musím říct, že oni si oddychli a byli v tomhle upřímně rádi, že se to nepovedlo. Potom spojenečtí věci v dalších dnech z odborných rozhovorů, které teda od rána do večera prostě tam o tom diskutovali, jak to bylo možné, tak zjistili a z Heisenbergovy přenášky tak zjistili, že opravdu v uranovém výzkumu byli o několik let pozadu. A teď z těchto důvodů si potřebovali svoji vědeckou reputaci nějak obhájit, protože už i v tisku světovém se o nich začalo psát jako o břídilech. Takže na straně jedné se začali děsit toho, že budou v Německu považováni za zdráce, diletanty a sabotéry, proto se museli během několika měsíců, paradoxně k tomu měli tu možnost, dohodnout a připravit na tom, jak národu vysvětlí ten takzvaný svůj neúspěch. A pokud by nebyli odsouzeni, tak určitě potrvá dlouho, než se v očích národa nějak očistí. Na straně druhé začali propadat beznaději, nebo si uvědomili, že nebudou spojenecké síly po válce potřebovat, že by mohli být odsouzeni k smrti. Nicméně, a zase ten narcismus jejich, zbývala jedna naděje. Reaktor. Protože tam to byla uranová bomba a reaktor tam byl plutonium. Takže si říkali, spojenci neudali reaktor, podaří se nám potom se spojenci vyrobit reaktor a plutoniovou variantu. Dále je napadlo, že tu svoji bezútěšnou situaci obrátí ve svůj prospěch. Začali poukazovat prostě na to, že mají morální převahu nad věci ze Spojených států. A Weizsäcker 7. srpna vyslovil desítky let trvající smyšlenku. Historie zaznamená, že Američané a Angličané vyrobili bombu a že v tutéž dobu Němci v Hitlerově režimu produkovali funkční reaktor. Jinými slovy, v Německu pod Hitlerovým režimem probíhal mírumilovný rozvoj uranového stroje či motoru, zatímco Američané a Angličané rozvíjeli tuto hrůzostračnou válečnou zbraň. Probíhala o tom diskuze a pak nakonec Weizsäcker řekl, ta nebyla vždycky souhlasná, samozřejmě ne. Věřím, že důvod, proč jsme to neudělali, byl ten, že všichni fyzici to udělat nechtěli. Z principu, kdybychom všichni chtěli, aby Německo ve válce zvítězilo, uspěli bychom. Po dalším vystoupení Heisenberga a Weizsäckera, že nechtěli vyrobit bombu, Otto Hahn stal a odešel z místnosti. Vědci další den do vojenského sešitu sepsali společné memorandum ke světu a k německému národu.
a své aktivity v tom memorandum popsali jako naprosto nevinné a čistě vědecké. Prý se snažili pouze sestrojit uranový motor, čili jaderný reaktor, pro výrobu mírové energie. Na možnosti atomových zbraní z hlediska reaktoru nebo z hlediska uranových zbraní o tom vůbec nic nenapsali. Pod to memorandum se sice všichni podepsali, nicméně někteří, zejména Max von Laue, si uvědomovali, že vytváří legendu, která podstatně zamlčuje to, co zadržení věci věděli a co zadržení věci ve skutečnosti opravdu dělali. V tom prohlášení se také vůbec nezdůrazní ani nepřizná jakýkoliv přínos, vědecký přínos u uranového štěpení pro Lise Meitnerovou a jeho synovce Otto Frische. Jejich memorandum je, jak trefně uvedl fyzik a editor těch sebraných odposlechů, říká, tento dokument je podivodný v tom, co neříká. Ano, to nejdůležitější tam neřekli, co dělali. Například nezmínili tedy, že mimo jiné, že když se staví reaktor, že můžou udělat plutoniovou variantu. To tam neřekli. No, protože si mysleli, že to Američani chtěli. Jenže, když 9. srpna spadla plutoniová bomba na Nagasaki a dozvídali se více a více informací, tak byli už naprosto rezignovaní, protože byli naprosto postradatelní. Takže to byla další obrovská frustrace, co s těmi spojenci teda vlastně budou dělat. Trvalo to týden, aby Heisenberg učinil takové výpočty, v nichž už dospěl k uspokojivým výsledkům, to je k přibližně 20 kg štěpného materiálu uranu 235. Se svými výsledky 14. srpna seznámil své kolegy na přednášce, tam hráli na klavír třeba a tak dále, nebo přednáškovali, mohli si číst. Ale bylo evidentní, že věci už jsou takový rezignovaní, protože z deníku Ericha Bageho vyplývalo, že si přednášku vyslechli se zájmem, ale větší pozornost měli z kalorické tabulky, kterou vytvořil Hartek, protože jak všichni přibírali na váze, tak oni vytvořili kalorickou tabulku, jakým způsobem mají jíst a jak mají venku sportovat, aby zubli. To je v tu dobu zajímavé. A pak Weizsäcker prohlásil v těch dnech, utrousil, že jestliže v USA dokázali udělat tohleto, tak jedině díky německým emigrantům. Čili chtěl říct Židům. Němečtí vědci si rovněž vzali do úst celosvětovou vědeckou a morální ikonu Nilse Bohra. A Hahn poukazoval na to, cituji, že jestliže Niels Bohr pomohl k sestrojení bomby, potom musím říct, že by moje úcta k němu klesla. V tomto smyslu opravdu byli pokrytci, i Otto Hahn, který mám hrozně rád, byli pokrytci. A teď k poválečné legendě. Tuhletu legendu s Farmol si vědci desítky let různě přizpůsobovali podle toho, jakým způsobem se odtajňovaly materiály, které hovořily v neprospěch nich. Prováděli to prostřednictvím rozmanitých prohlášení, rozhovorů s médií, s rodinami, se svými kolegy, se svými studenty, kteří potom po nich nastupovali na univerzitách. A samozřejmě ve svých pamětech. Stačí si přečíst část a celek od Heisenberga a to je naprostá kamufláž. Po smrti vědců tuto legendu opakovali jejich příbuzní, žáci nebo kolegové, dnes ještě Hahnův vnuk, Heisenbergův syn, Heisenbergova dcera anebo Weizsäckerova rodina. Vědecký šéf mise Alsos, čili bývalý přítel Heisenberga Samuel Goldschmidt, i hned po válce radikálně odmítal jakýkoliv alibismus, který se šířil Německem. Goldschmidtova kniha z Alsos z roku 1947, ta je první zmapováním, samozřejmě nepřesným, uranového výzkumu v Německu a pro imič nového Německa demokratického a jejich ctěných vědců byla hodně traumatizující tato kniha. A co na to vážení Jung? Jung se k tomu bestselleru vyjadřuje tak, že mírotvorci Heisenberg a Weizsäcker, cituji po válce, se nikdy nepokoušeli vytlouci ze svého postoje v oné těžké době nějaký kapitál. I když americký fyzik dr. Goldschmidt vylíčil v knize problémy, o nichž tu píšu, zcela jednostranně vzdali se oba vědci veřejné odpovědi. Weizsäcker se potom v nějakém dopise vyjádřil té Goldschmidtově knize, Jung se toho samozřejmě hned chytil a v bestselleru píše, právě dnes je užitečné z tohoto dokumentu skromnosti a poctivosti v pohledu do vlastního svědomí něco ocitovat. A cituje teda Weizsäckera. Musíme pochopit, že bychom žádali od amerických fyziků, které tísní atomová bomba i v jejich vlastním svědomí příliš mnoho. Kdybychom na nich chtěli, aby veřejně přiznali, ba v mnoha případech si vůbec plna uvědomili, že němečtí fyzikové se podrobně zamýšleli nad morální stránkou věci dříve než většina z nich. Nebudu se k tomu vyjadřovat.
Jungův bestseller doslova rozčílil nejenom samotného Goudsmita, ale i spojenecké vědce a velení. Takže například váleční šéf celého projektu Manhattan, generál Leslie Groves, poukazoval na to, že mu Jung knize připisuje stanoviska citace, které nikdy nemohl říct. Nebo Niels Bohr a koreanští fyzici byli rozezleni i tím, jak Heisenberg vylíčil Jungovi onu neblahou návštěvu Kodaně v roce 1941 v září. Takže Bohr byl opravdu rozezlen, a to se mu nestávalo, a začal sepisovat Heisenbergovi jeden dopis, aby mu řekl, co se vlastně stalo, že on to ten Bohr ví. No a udělal několik verzí, protože Bohr byl takový puntičkář, že to furt všechno přepisoval, a nakonec to neposlal, on byl takový velkorysý, už to asi se tím nechtěl zabývat, a strčil tyhle ty verze dopisu, strčil do Jungova překladu do dánštiny v roce 1958 a tam to zůstalo a Bohrova rodina chtěla tyto dopisy zveřejnit až v 50 let po Bohrově smrti, čili v roce 2012, jenže to zveřejnili v roce 2002, protože Michael Frayn ve své hře Kodaň, která byla z roku 1998, tak rozpoutala prostě peklo i emotivní na obou dvou stranách barikády. A problém tam je, že Michael Frayn, chudák, chuděrka, mě ho líto úplně, v postskriptu, když vysvětloval trošku tu hru, tak tam poukazuje na to, že se mu strašně líbila kniha žurnalisty Tomase Powerse Heisenbergova válka, který celou morálně konspirační Jungovu legendu ještě víc umocnil, takže jenom budu citovat z té Powersovy knížky, mám ji doma také tlustá, nebylo tomu tak, že by se Heisenberg pouze držel zpátky, stál stranou, nechal projekt umřít. On ho přímo zabil. Takže historici, fyzici a tak dále, to okamžitě tuto tu knížku prostě řekli, že to není, je to nesmysl, úplně to skritizovali celý, no napsal to žurnalista. No, druhý žurnalista, jeden byl Jung a tady ten byl zase Thomas Powers. Dokonce i sám Max von Laue se ve dvou dopisech kolegu Paulu Rosbaudovi, tajném spojeneckém agentu, který byl v Německu a byl poradcem Springerova nakladatelství, vyjádřil, že se diví tomu, že spojenci nepodrobili drsné kritice Jungovu knihu, kterou díky tomu, že byla nekorektní a zavádějící, ani sám nemohl dočíst. Dále Rosbaudovi napsal, že tahle legenda o mírotvorcích začala ve Farm Hall a také napsal, že tam byl šikanován ze strany zejména, myslím, Weizsäckera a ještě Gerlacha. Nechci teď přímo lhát. Důraz na morální otázku v Německu se dostal do centra dění hlavně od konce 50. let, když Německá spolková republika chtěla rozmístit jaderné zbraně v rámci NATO v Německé spolkové republice a němečtí vědci se toho chytli a začali být opravdu mírotvorci, mírotvorci, Karl Jaspersy kritizuje, ale prostě začali proti tomu bojovat a pro německý národ to byl argument toho, že tady pokračuje mírová mise těch německých atomových vědců i v době Německé spolkové republiky. Takže Jung byl ovlivněn pochopitelně poválečnou retorikou a působivou retorikou německých vědců, s kterými hovořil o projektu, a tak vlastně intuitivně a nekriticky, nechci mu to nějak vyčítat, tohle to přehodil i na jejich působení za druhé světové války. Rovněž nesnášel v tehdejší americkou politiku McCarthyismu. Na straně druhé jeho knížka v tom roce 56 a 50, potom 8 v těch různých překladech, zapůsobila zase zpětně na německé vědce a na německé obyvatelstvo a vytvořila prostě z těch vědců mírotvorce a přesvědčení o tom, že oni jsou ti, co nechtějí někde rozmístěvat jaderné zbraně anebo že je nechtěli sestrojit. No a sám Jung v roce 1993 jednak ve svých pamětech Trotzdem a v předmluvě ke knize Marka Walkera o německém uranovém výzkumu se s lítostí vrátil k závěrům svého bestselleru. Jenže to už nikdo číst nebude. Všichni čtou ten bestseller. Vrátil se k závěrům svého bestselleru a k tomu, že se nechal kromě jiné oklamat německými věci, především Weizsäckerem, jemuž nemohl přijít na jméno. Měl před nimi prý obrovský respekt a proto se stala jeho kniha nositelem, bohužel, tam píše nepravdivé legendy o práci německých vědců v nacistickém Německu. Takže to nejvíce v té knize schytal Robert Oppenheimer, který to ještě potom schytal pochopitelně i od Američanů, ale z jiných důvodů. Dále chtěl prý věřit i tomu, co mu v jednom dopise napsal Heisenberg, totiž, že, to je úplně dole, slušní lidé na takové příšerné zbrani nechtěli a nemohli participovat. A nyní už něco málo na závěr. Historici vědy došli k závěru, že mezi politikou vlády, průmyslem a vědci panovala kontinuální vzájemná čelá spolupráce už od dob Vilémovského Německa.
a cituji, právě vzhledem k účinné mobilizaci či sebemobilizaci vůdčích německých vědců byl národně socialistický režim schopný bojovat 6 let proti nejvýkonnějším ekonomikám světa. Hahn, Heisenberg, Weizsäcker, chemická společnost, fyzikální společnost a dalších 1000 vědců napříč obory se prostě dobrovolně začlení do nejvyšších vrstev vědecké, vojenské a průmyslové lobby Velkoněmecké říše. Sloužili režimu až trestuhodně lojálně i jako kulturní vyslanci Třetí říše na svých propagandistických přednáškách, které sloužily ke germanizaci, arianizaci a kulturnímu začlenění všech okupovaných zemí pod Hákový kříž. Takové přednášky se konaly v nacistických kulturních institutech, které byly speciálně zřízené v okupovaných zemích. To bylo mnohdy velice necitlivé nejen vůči milionům mrtvým, ale i také vůči tamním kolegům, které znali před válkou, když se je snažili přesvědčovat o kolaboraci s nacistickými vědci. A tím, že Třetí říše bude tou hrází proti komunismu. Je neuvěřitelné, že například Heisenberg v roce 1943 na cestě po Holandsku vyprávěl svému kolegovi Hendriku Kazimírovi o tom, jakou misi má Německo v dějinách, totiž bránit Západ a jeho kulturu před nájezdem východních hord. A druhá světová válka byl jedním z těchto příkladů. Čili Německo bylo prý schopno takové vůči obrany. Proto Evropa pod vedením nacistického Německa může být menší zlo než vítězství Sovětského svazu. Třetí alternativa asi pro ně neexistovala. Kazimír mu namítal, že německá zvěrstva a antisemitismus, že to je prostě naprosto nepřijatelné. Heisenberg to do jisté míry uznal, ale i hned upozornil na to, že po válce to bude lepší. Tak za komunistů, oni ty komunisti jednou budou lepší. Takže špatní nacističtí lídři budou nějaký Jakešové a tak dále, asi se domníval, budou nahrazeni lepšími. Navíc si prý podle Heisenberga musíme uvědomit, že v německé tradici vždycky byli mocní vůdci. Heisenberg povšechně věděl, co se děje v Polsku. S manželkou poslouchali BBC, věděl to od mladých kolegů, věděl, co se tam děje. Přesto odjel na návštěvu na pozvání gubernátora zločince Hanse Franka, jeho kamaráda z gymnázia, který tam bydlel, zrušil Jagellonskou univerzitu, lidi poslal do koncentračních táborů, Frank zlikvidoval ghetto ve Varšavě, v Lodži a v Krakově, 3 miliony dal zlikvidovat a Heisenberg v roce 1943 přijede za Frankem na pozvání na přednášku, dostal tam Koperníkovu cenu za vědu, který Heisenberg si to nesmírně vážil, bydlel tam v paláci Wartenberg, u Frankovy rodiny, ta ještě bydlela ve Wawel, nebo jak se jmenuje ten Královský hrad. A je to opravdu hrozná věc. Jinak Frank byl potom norimberským tribunálem odsouzen k trestu smrti v roce 1946. Takže čím více stoupala Heisenbergova a dalších vědecká prestiž a nepostradatelnost, tím více se vědci, inženýři, technici, bez ohledu na to, jestli obdivovali nebo neobdivovali nacistickou ideologii, prostě snažili o maximální úspěch, aby se Německo, oni a jejich rodiny, vyhnuli už druhé katastrofické porážce, dalšímu ponížení ze strany nějakého traumatické Versalské smlouvy další a konečně se hrozili toho, čeho se strašně hrozili, byly pomsty ze strany Sovětského svazu, protože oni moc dobře věděli, co se tam dělo. Takže věci napříč obory se rovněž stávaly čím dál tím nacionalističtější a během denacifikace si vzájemně všichni kryli záda psaním zprošťujících denacifikačních certifikátů. Svědčili i ve prospěch zločinců, nebo Ernsta Weizsäckera, nebo zločinců s IG Farbem a podobně. Cornwell v této souvislosti hovoří o německé vědecké prostituci. Teprve Hubert Markl, prezident společnosti Maxe Planck, až v roce 2001 se omluvil přeživším obětem za rozsáhlou účast bývalé společnosti na zvěrstev nacistického režimu. Hahn například vytěsnil i svého milého přítele chemika Wilhelma Traubeho, jemuž se snažil pochopitelně pomoci, ale který byl posléze umlácen gestapem. I to všechno vytěsnil pryč. Takže tady do toho potom zapadá i ten alibismu, lži, vytěsňování, svalování pouze viny na Hitlera a na ty nejvyšší pohlaváry ve Třetí říši. A to prostě bohužel to odnesla Elis Meitnerová, o které se v Německu až do 90. let hovořilo jako u pouhé spolupracovnici, Mitarbeiterin. V té němčině to spíš jako taková podřaznější pozice. Takže a už budu končit. Například v jednom z největších muzeí vědy a techniky na světě, v Německém muzeu v Mnichově, byla v 50. letech v sekci chemie
pro chemii umístěna pracovní deska s různými fyzikálními přístroji, pomocí níž došlo k objevu jaderného štěpení. To teda dělala Meitnerová, ty přístroje. A tam bylo napsáno pracovní stůl Otto Hahna, obrázek černobílý vlevo. A na zdi byla ještě doplněna poznámka, že tady Hahn s Fritzem Strassmannem přišli na jaderné štěpení. A jak jsem říkal, přístroje dělala Meitnerová se svými kolegy v přízemí, ne u Hahna nahoře, oni chodili dolů. Po vznesených kritikách až z 80. let tého studa byla v muzeu doplněna informace o Meitnerově jako Hahnově spolupracovnici. Plně se všechno napravilo až v roce 1990, to už je ten obrázek vpravo, kdy konečně tam bylo napsáno popravdě, že ten exponát je experimentální zařízení, s nímž Otto Hahn, Lise Meitnerová a Fritz Strassmann objevili v roce 1938 jaderné štěpení. A svůj příspěvek bych uzavřel opět citátem z Junga, který se světu dokázal alespoň omluvit oproti německým vědcům za to, že šířil mýtus o jejich nevinnosti, totiž v jeho pamětích, kde napsal toto. Skutečná historie bohužel není historií nějakých posvátných legend a kladných hrdinů. Děkuji za pozornost. No, děkuju. Je to tak působí, že já jako nemám moc slov, co bych tomu jako dodával. Každý si prosím přeberte z toho to, co sám zažívá. To jsou fakta. Vemte si z toho poučení své vlastní závěry. Děkuju, fascinující věc, ale depresivní. A to jsem řekl minimum tedy, jo, to chci jim říct. Tak. Možná je vás tady hodně a doufám, že budou nějaké dotazy, ale možná ještě jednou. Ty tedy sepisuješ další knihu a to bude na toto téma, nebo to bude tedy o Hahnovi? Habilitační řízení díky pandemii trvalo hrozně dlouho, takže já jsem si svou přednášku na půl hodiny rozšiřoval, až jsem zjistil, že to má 200 stránek. Takže to bude knížka někdy, až se k tomu dostanu o tomhle tématu a potom o to Hahnovi. Takže to bude druhá. To bude druhá. Ano. Takže z tohohle bude kniha. Z toho bude kniha a s Otto Hahnem bude taky další kniha. A doufám, že kdybych to stihnul, kdybych nedělal vedoucího katedry, jak už by byla napsaná a byla by první na světě, která by byla vůči němu kritická, protože všechny ostatní knihy jsou adorující. Bohužel. Ale Otto Hahn jinak byl vynikající člověk. V první kapitole životopisné, to už to poměrně jeden fyzik četl a říká, že to je úžasná zážitost. Otto Hahn, prostě vtipný člověk a tak dále, ale bohužel byl zavlečen do toho strašného systému a hold to nechalo na nich takovouhle stopu. No. Dobře, a doufáš, že třeba příští rok, nebo? Ne, to bude, já jsem detailista, takže to bude trvat dost dlouho. No. Ale už nejsem vedoucí katedry, já jsem dva roky na to nešáh, protože mě donutila, aby dělal vedoucího katedry, takže doufám, že to bude lepší. Teď dělám jenom rozvrhy, to bude lepší. Tak prosím, otevíráme diskuzi, já nevím, jak vlastně jsem ztratil pojem času, takže hodina tři čtvrtě, no, to je pěkný. No, hodinka tři. Ale já jsem opravdu rád, že tady zaznělo jako v plnění šíři, jak jsi chtěl říct. No, tady tedy jenom, jak můžete číst tohleto, s Jeremy Bernsteinem s tímto citátem naprosto souhlasím. Já to asi přečtu. Když reagoval na stránkách The New York Times Review of Books, odpovídal doktoru Martinu Heisenbergovi na tradiční obhajobu otce, tak na začátku svého dopisu Jeremy Bernstein uvedl tohle. Prostým faktem je, že během války lidé jako jeho otec a von Weizsäcker učinili řadu devastujících kompromisů s opovrženíhodným režimem. To, co bychom po válce očekávali od takovýchto lidí, je jednoduché prohlášení. Bylo to nesprávné, mýlili jsme se, omlouváme se. Místo toho od nich vycházel nepřetržitě proud zapírání, což často hraničilo s přepisováním historie. Dopis doktora Heisenberga je prvotřídním příkladem tohoto žánru. A další citáty si může číst, nejsou i od Einsteina. V dějinách tzv. Civilizovaných národů opravdu nenajdeme zaznamenány horší zločiny než ty, které spáchali Němci. Nebo nositel Nobelovy ceny za medicínu, kamarád Otto Hahna, Otto Meyerhoff, napsal Hahnovi toto. Bezmezná pohroma v Německu je do jisté míry srovnatelná s jeho bezmezními zločiny. Německo není jen poraženo, to je z toho to nejmenší. Německo totiž prošlo morální katastrofou, která je v historii bezprecedentní. V jiném dopise píše,
Nikdo, kdo zde v USA nalezl bezpečí před nacistickou perzekucí, nemůže uvažovat o návratu do země, která se stala hřbitovem pro nejbližší lidi. Cornwell o věcích píše, netrpěli výčitkami svědomí a pohotově sami sebe očistili z oficiálního spojení s režimem. Rozhodně se nepovažovali za nacistické vědce. A pak tady ještě si můžete přečíst, ještě tak já to ještě pustím, když tak byste se chtěli zeptat, tak zatím si čtěte a pokud... To záznam to asi bude pak přečíst, když tak potom, no já nevím, tak... A tak já mám to přečíst? No lidi se to snaží trochu číst, já nevím, no. Kteří... Přečti to celý, přečtu. Já myslím, že když už... Já to přečtu. Meitnerová napsala Hánovi v roce 49. Ten dopis Hán ale nikdy nedostal. Ano, lidé jako ty, nebo Laue, nepochopili skutečný stav věcí. To je právě neštěstí Německa, že jste všichni ztratili měřítko pro právo a slušnost. Vy všichni jste pracovali pro nacistické Německo a nikdy jste se nepokusili byť jen o pasivní odpor. Zajisté, abyste uchlácholi své svědomí, pomohli jste tu a tam některému utlačenému člověku. Ale neprojevili jste hlasitě sebemenší protest proti vraždění milionů nevinných lidí. A nakonec jste zradili i sami Německo. Kdybys viděl lidi, kteří sem přišli z koncentračních táborů. Když jsem byla ještě v Německu, často jsem ti říkala, dokud máme bezesné noci pouze my a ne vy, nebude to s Německem lepší. A škoda, potom, že ten dopis nedostal. Teda. Škoda, že ho nedostal, a to by možná ten jejich vztah by byl ještě horší. Potom Mark Walker napsal, tak jako další věci, byl i Heisenberg vědomně či nevědomně pro národní socialismus a německou válečnou agresi vyslancem dobré vůle. Nadále tak vlastně byl vědomně nebo nevědomně vyslancem genocidy. A poslední citáty, opět Walker. Národní socialismus často krůček po krůčku a nenásilně svedl vědce do svých děsivých kapadel. To si myslím, že je výstižné. No a Ruth Simeová, která napsala výbornou knížku Meitnerové, o Hánu vnuk jí nemůže přijít na jméno, a někteří němečtí vědci dodnes a chemici, napsala tohle. Jestliže se po válce spojenci a vědci z emigrace domnívali, že se Hahn s von Lauen stanou ve vědecké komunitě morálními lídry, ukázalo se, že to neměli nikdy v úmyslu. Naopak prokázali výhradně solidaritu s Němci skoro v každém stupni provinění a distancovali se od svých emigrujících přátel. No. Tak to je snad všechno z těch citátů. Tady jenom literatura, nevím, jestli je vidět. A pak teda jsem tu literaturu dala ještě kolovat. Dáme ji do toho záznamu potom, možná tam to bude možný zastavit a přečíst. Tak prosím, má někdo na srdci dotaz, komentář? Prosím, já půjdu k vám. Já bych měl dotaz ohledně těch moderátorů pro zpomalení neutronů. Jestli byste o tom mohl pohovořit, to Němci udělali chybu, že dávali až příliš velký význam té těžké vodě, nebo ona je tam zbytná jako ve vývoji atomové bomby, třeba Američani nepotřebovali, nebo takhle, jak to vlastně? Američani, já tu tabulku, škoda, že tu tabulku tady nemám, Američani ty vyzkoušeli reaktory s více moderátory, s těžkou vodou i s grafitem. Ale právě díky tomu, že Němci potřebovali těžkou vodu z Norska, a ten transport byl komplikovaný, protože tam docházelo k těm špionážím, k těm atakům, no tak oni potřebovali mnohem více těžké vody. To se jim nepodařilo, takže spolíhali na těžkou vodu. S parafinem to nešlo, a kdyby ale opravdu rozlišili čistý grafit od ultračistého grafitu, kde by se zbavili prvků boru a kadmia, tak to by v Německu nakonec vyrobit mohli. Takže by se nemuseli spolíhat na těžkou vodu. Fermi měl grafitové cihly, jo, a uran. A mohli by udělat reaktor. A válka by mohla vypadat jinak. Zaplať pánbůh za to, že to neudělali. A ten Fermi v tom Chicagu, ten teda měl ultračistý teda uhlí, teda ten grafit? Ty grafit, oni právě u toho grafitu měli ten ultračistý, dokázali vyrobit. Takže v tom Chicagu to bylo? Já, no, takhle, můžu si to zjistit, ale myslím, že tam právě byl ten ultračistý. Mm-hmm. A nechcete, to nechcete dělat, jo, u těch grafitových cílů. To mě teď nenapadlo, ale věděli o něm a vyráběli v těch reaktorech, potom už to měl. Pokud ne, tak by to šlo dělat i v Německu samozřejmě, kdyby použili stejnou geometrii. Ano, to by potom šlo dělat v Německu. No. Tam taky záleželo na lavěku, tam opravdu tam záleželo na tom, jestli ty kostky jsou 5 cm, ono by bylo nejlepší 5,5 cm, jenže to zase nepasovalo do těch geometrií těch reaktorů. Jestli ty kostičky mají mít plošky nějakým způsobem očištěný, nebo jestli mají být, jo, to prostě bylo všechno komplikované. My si musíme uvědomit, že to není žádná strana tohle to vytvořit. Vemte si, že naštěstí to není strana. Teda naštěstí to není strana, ani pro Irán to nebyla strana, pro Čínu tak dále, a to jsme už v letech 80. 90.
To je tak komplikovaná věc. Naprosto komplikovaná věc. Jako hraje tam každý detail svoji roli. Každý detail, každý. Naprosto. Ten princip je jednoduchý, ale... Ano, ano. Ale jako ďábel se skrývá v detailech. Tak, prostě. Přesně tak. Naštěstí tady se ďábel skrývá v detailech. Já bych se chtěl zeptat, jak se k tomu staví Institut Maxe Plancka dneska. No, děkuji, to je hezká otázka. To bylo nejlepší tam napsat, anebo možná tam vůbec nepsat. Víte, dodnes to je nepříjemná věc. Já jsem si říkal, že bych jel na Heisenbergovo stipendium, ale jenže tam jsou všechny ty doklady a tak dále, ale teď, kdyby se mě ptali, co bych chtěl dělat, no tak já nevím, co bych jim tam řekl. No, Heisenberga mám hrozně rád, já opravdu hrozně mám rád Heisenberg, ale to se nedá nic dělat, no, musí se oddělit zrno od plev. A oni už to ve větší míře už to mají všechno načtený a oni už o tom vědí. Ale musíme si uvědomit, že když tam jsou starší profesoři, tak dodnes, já jsem zapomněl jméno, dodnes hájí Heisenberga i Hána. Zejména Hána hájí, jo, protože to byla ta poslední ikona, kde si myslí, že je německý gentleman. U toho Heisenberga už to nějak zkousli. No. Ale je to furt rozporuplné, jako jsem říkal s tou Katrin Himmlerovou. Je to všechno takové, víte, já mám kamaráda v Cambridge a když mě ukazoval na Churchillově college, tam byla taková výstava k druhé světové válce, tak on tam se mnou nešel. Já byl původem teda Němec, jo, a on tam se mnou nešel, protože prostě mu to je nepříjemný. No. A tohle nás všechno čeká. Ano. To teprve přijde ještě. Teda vaše děti, my už budeme, jak se říká, podrne. Vaše děti už nebudou zaujatý, protože to je přesně ono. No. To se muselo počkat 50-60 let. No. Jako z toho je vlastně děsivý, toto je ta realita dějin. To je ta realita dějin. Je ta realita. Ano, jak to tam nakonec ten Jung pochopil, že hol nejde o nějaké hrdiny, no, že hol to jsou normální lidi od rodina. Platí to pro každý režim. Platí to pro každý každou režim. Zemi. Přesně tak. Pro všechny lidi. Sacharov, to je taky další člověk, který nositel Nobelovy ceny, mírotvorce, ale přitom se podílel na vývoj atomových zbraní. V Sovětském svazu Kurčatov a další, to je úplně stejný příběh. Je to těžký téma tohle, ale tak prostě patří to sem taky. Takhle, výhoda je, že v Los Alamos ti vědci dělali díky té jedné motivaci strachu. A že dělali pro demokratický režim. Tam je výhoda i toho svědomí, že jaksi jsou na tom mnohem lépe, než kdybych teda já vytvářel jaderné zbraně pro nějaký zločinecký režim. No. To je jediná výhoda jejich. Jinak samozřejmě z toho byli nešťastní. Niels Bohr odjel z Los Alamos, říkal ne, tam totiž byli, tam šlo o to, jestli by se to vyzkoušelo, třeba že by se vzala nějaký představitele Japonců a tak dále, že by se to pustilo do moře, ale musíme si uvědomit, to bych jenom možná chtěl říci, že to tady možná někde mám, v Oak Ridge, Tennessee, tak tam se čistil uran. Neuvěřitelné plantáže průmyslové, dennodenně se tam čistil uran, když to řeknu tímhle způsobem, centrifugy a různé přístroje. Tisíce centrifug, továrna dlouhá, více než kilometr. Prostě. A potom ještě nějaký elektrolyzama, difuzi v plynné fázi a tak dále. To bylo komplikované, takže když se spustila uranová bomba na Hirošimu, svrhla, tak oni neměli pokusnou uranovou bombu. Oni měli opravdu množství vysoce oblaceného uranu pouze na tu uranovou bombu Hirošimi. Zatímco v Hanfordu, v Setlu, jinak v tom Oak Ridge z 3000 městečka vyrostlo 60-tisícové město. Obyvatelstvo, průmyslové plantáž a tak dále. Hanfordu to bylo podobné, tam byla řeka, takže v té oblasti kolem Hanfordu vyrostly tři hlavní reaktory, Ačko, Bčko, Cčko, a to potom chrlilo, to byly speciální reaktory na tvorbu plutonia, a tam se jim podařilo, jenom ten jeden reaktor B vytvořil plutonium na zkoušku v Trinity v červenci 1945 a na svržení bomby na Nagasaki. A měli by další připravené plutonia, protože to dokázali. Ale zase musím upozornit, že vyrobit plutonium bombu bylo velmi komplikované, protože ta nebyla vlastně zpočátku explozivní, ale implozivní. A to byl největší háček, jak ji vyrobit. Tam je ten problém, že ta imploze musí být perfektně symetrická. Takže tak, načasování těch jako klasických chemických výbušnin, které to odstartují, to byl ten hlavní problém, s kterým se potýkal. No. Tak možná ještě bych teda uvedl jednu věc, že asi na dnešní peníze, na 30 miliard dolarů stál projekt Manhattan, a kdyby Němci se věnovali uranu a nedávali na rakety Brownovi, to taky padlo na to asi 30 miliard, tak by možná na tom Němci byli lépe. Ono, těžko říct. No.
žádná celá, nebo 1% z rozpočtu stál. Takže raketové projekty byly tak výrazně... Přibližně byly finančně stejně náročné jako projekty Manhattan. No. Ale to neznamená, že uranový spolek nedostával peníze. Oni ty peníze dostávali podle toho, kolik potřebovali. No. Oni to neuměli. To bylo řád míň teda, jo? Jako no bylo celkem. Tam na ten uranový výzkum toho bylo zřejmě míň než na ty rakety. Ale tady jde spíš o to, že oni to neměli skoordinovat. Oni opravdu, ta koordinace nebyla taková jako v Americe. Musíme si uvědomit, že v Los Alamos v uvozovkách byl koncentrační tábor pro vědce, takže jeden vědec, který poukazoval na to, že když někde zaťukal, takže mi vždycky otevřel nějaký genius, protože všichni byli geniové. No, teoretické oddělení bylo silné. No, neuvěřitelná věc, ale v tom Německu to neměli na téhleté bázi. Tam to nebylo takhle skoordinované. Nebylo. Ne, že nechtěli vyrobit, ale prostě vůbec si neuvědomili, co to všechno obnáší. Protože Groves, když to vzal do ruky s Oppenheimerem, tak opravdu si uvědomili, co musí dělat. Toho problému, a fakt se v tom věnovali. No. Zatímco v Německu to bylo rozsekané na několik těch různých výzkumů a ještě se v tom uranovém výzkumu předháněli, takže tam opravdu, a pak začalo bombardování, že jo, tam v Německu prostě v Německu na to nebyly tak ani prostředky. No. Ale zpočátku měli všechny trumfy v rukách. No to zpočátku měli všechny trumfy v rukách, no. Dobře, blížíme se dvouhodinové přednášce, což začíná být naše klasika skoro. Já jsem to chtěl trošku říct. Ale já jsem moc rád, že to tady zaznívá v té plné šíři se všemi aspekty, nebo s mnoha aspekty, takhle bych řekl. Tak já dám asi možná poslední výzvu na dotaz nebo komentář. A pak tady se můžete pojet na uran. No teda to mě teda trochu děsí tady, že tady máme záříče. Ale předpokládám, že to je to ne, to jsou dávky malý. Ty jsi měl dokonce v kapse teda. Ne? Já to mám, mám to doma, to jsem měl na té habilitační přednášce. No dobře. Já bych to dal na horní polici radši. No. Ne, je to figurativní pětliku. Když to necháte na židli, tak druhý den jsem to zkoušel, tak nic se neděje. No. Já teda musím říct, možná ty záznamu lidi vědí, že já mám kousek toho Trinitaitu. Opravdu já ho mám. Jo, ano. Ale já ho dávám co nejdál, to jde. Takže ho propučuju do místních jako laboratoří jaderných, abych je neměl u sebe. Prostě. Ono to je nepatrně zářící. Jo, stejně je to psychologicky hrozně nepříjemný pocit. Jo. A já už jsem si zvyk, teď asi během třech neděl. To je čerství, jo? No. Dobře, tak to ještě není otestováno, že je to bezpečný, dobře. Omlouvám se za tuhle poznámku, ale... Máme měřák, kdybych věděl, to přinese, jak bych to zkusil jako... No, tady ten není tak citlivý, ten měřák. Tak jo, poslední výzva k případnému dotazu a pokud ne, tak už bychom to uzavřeli a můžete se přijít podívat. Nafilmujeme teda to pak potom, teda, co tady je. Děkuji za vaši účast. Bylo to teda bylo speciální přednáška a já bych ještě jednou poděkoval. Děkuji. No a loučím se s vámi. Zkusme prožít poklidné Vánoce v neklidné době a tento kurz bude pokračovat cyklus přednášek. Ještě v lednu dvěma přednáškami. Výjimečně to bude ještě v lednu. Jedna přednáška kolegy profesora Cejnara o jaderné fyzice a pak já zakončím testy obecné relativity. Tak děkuji za vaši hojnou účast dneska.